Dobrý den, přátelé. Vítám vás u dalšího dílu Vlasy a jejich síla. A kdybyste měli pocit, že jsem hodně vysmátá, tak my jsme tady půl hodiny teďko se snažili zprovoznit techniku. A já musím Adrianu vypínat, abych se neslyšela dvakrát. Tak ona teď nemůže jako nic říkat, jo? Tak já si tady můžu tlachat, co chci. Já jí za chviličku dám slovo. Jenom bych chtěla říct, že jsme se poznali taky přes média, že jste si mě objevila na YouTube a poslechli jste si jedno video. Já vám dám slovo, abyste pak mohla říct, co to bylo. A napsala jste mi velmi zajímavý e-mail, který mě teda jako zaujal silným příběhem. A já mám ráda silný příběhy, tak jsme se rozhodli, že to spolu dáme dohromady a zveřejníme ho. Tak já vás vítám, Adriano. Dobrý den, já vás taky vítám, nebo zdravím, teda zdravím vás a teda i posluchače nebo diváky. Jak jsem na vás přišla, tak jste to řekla hezky s tím, že jsem si zhlédla některé videa. Tady tyhle videa, co se týká těch vlasů nebo síla ve vlasech, nebo nevím, jestli to říkám správně. Vlasy a jejich síla. No, zkoukla jsem pár videí a byla jsem úplně prostě fascinovaná, nadšená, že vám musím napsat, že to je úplně skvělý nápad, že to je prostě úplně úžasné. V něčem jsem se objevila, no tak prostě jsem vám napsala a vy jste byla tak skvělá, že jste mi obratem skoro napsala zpátky, že pokud bych chtěla sdílet taky svůj příběh, tak klidně můžu, tak jsem do toho šla. Tak jsem tady. No a teď jsem zvědavá, co z nás teda vypadne. Techniku jsme tady přemlouváme, jak můžeme, tak uvidíme. Tak já se zeptám hned na začátku, jaký vztah máte k vlastním vlasům a jestli se nějak měnil v průběhu života, nebo kdy jste si začala uvědomovat vůbec, že nějaký máte a co pro vás znamenají. Takže vztah k mým vlasům mám je moc ráda. Vždycky mi vadilo, když se na mě vrhla moje máma a potřebovala mi je nutně stříhat, což já jsem se teda vždycky bránila, protože prostě vlasy jsem chtěla mít vždycky dlouhé, ale moje maminka měla jiný názor. A takže mi je stříhala a ještě takovým tím úžasným hrncovým stříhem, takže to jsem opravdu jako úplně nesnášela. A aby mi nešla ofina do očí, tak vždycky do trůhelníčku, že jo. Takže fakt jako úžasné. Takže až jsem měla tu možnost, že jsem si o tom začala rozhodovat sama, což bylo teda velmi pozdě, až někdy v nějakých 17, 18 letech, tak samozřejmě šli hned jako na délku. Takže tak. Tak já tady mám první fotku z dětství, tak hned ji tam dám. Tady já jsem udělala koláž, jo, aby jsme to mohli takhle pěkně zhodnotit pohromadě pěkně. A zdá se teda, že jste jako dítě byla blondýnečka a pak to začalo tmavnout. Tady na té vám je kolik let? Tady na té první, té blondiaté, to jsou asi 2 roky. Mm-hmm. Takže dvouletá blondýnka, prostě byla úplně jsem fakt, jak byla bílovlasá, což je zajímavé, že ta druhá fotka s těma culíčkama je 3 leta. A jsem nad tím přemýšlela, protože jak jsem hledala ty fotky, tak já říkám, to není přece možné, abych jako během roku jako takhle stmavla. Ale tak možná to tak je, jo, ale bylo to jako pro mě takhle docela zajímavé, no, se na to dívat, že říkám, že během roku a prostě barva vlasů hnědá, no. No, je to možné, je to možný. No, je to možné, jsem to já doufám teda. Takže jo, tak to je zvláštní, no. Takže vlastně z blondýnky se mě stala jakoby hnědovláska, no. A tady na té třetí fotce? To mi je 6, to je ve školce na tablo, že? Tak samozřejmě, výborný střih, to vidíte, takový ten hezký. To jsem fakt jako milovala, tenhle střih. No a to už mám ty svoje jakoby hnědé. Takové, nejsou ani světlé, ani tmavé a samozřejmě sluníčko, když svítilo, že jo, během roku já jsem byla pořád venku, takže jsem to měla vždycky vyšisované od sluníčka, no. Mm-hmm. Takže tak. Mně se teda moc líbilo tady ta opižlaná ofinka, jo, to je taková klasika, že jo, podle toho hrnce, to jsem taky mívala. Já to mám taky takovouhle fotku z dětství, kdy jsem opižlená a vypadá to jako, že jsem ustřižená nůžkama na manikuru, jo. Tak to přesně jste mi připomněla. No moje maminka, nevím proč, ona měla s oblibou, jako mi stříhala ofinu manikurníma nůžkama.
Já vůbec nevím, proč jako nestříhla to normálníma, ale vždycky si brala manikurní, jako. Já říkám tak. A já jsem teda měla ještě jakoby příběh, já nevím, jako slyšela jsem, že to má více lidí. A jak jsem byla malá a jak jsem měla normálně vlasy a měla žvíkačku, tak já jsem, jako aby mi asi nikdo nevzal nebo neukradl, tak já jsem si ulepila za uši, když jsem šla spát. Takže moje drahá maminka mi ještě vystříhávala vlastně takhle kolem vlasů, takové prostě, ať tam nemám ty vlasy, že jo. Takže tohle fotku teda nemám, jo. Myslím, že by byla hodně zajímavá, jako. No, ale třeba byla maminka už jako velmi pokroková, jak se teď dělají takový ty moderní střihy, jak se takhle šmiká, že jo, ta ovinka těma špičkama, tak ono těma manikurníma nůžkama to jde líp. Tak to rozhodně, jako jo, maminka, teda myslím, že by i dneska to jako uměla výborně, jo, že se natrénovala, jako. No, takže jo, super zážitky, no, z dětství, co se týká vlasů. Tak a teď mě zajímá, kdy začaly ty vlasy víc jako tmavnou. Vy jste říkala v těch 6 letech, že už to bylo dost tmavý. Měnilo se to potom ještě třeba kolem toho 14 nebo 12 až 13 let v tomhletom věku? Možná ano, jakoby trochu zesvětlali, to určitě. Samozřejmě, nevím, jestli to teda bylo tím sluníčkem, anebo jestli to opravdu jako začali světlat. To si fakt jako teď úplně nejsem jistá, nevybavuju si to. Ale jako základ byl vždycky ten hnědej, jakoby světle hnědej a do toho jako vždycky sluníčko, jo. Takže myslím si, že jako výrazně se mi asi nezměnila barva. No a No, teď a tu teď to máme máme. kudrnaté Kudrnaté období. období. To mám dodnes. Moje afro, jako. Moje afro, prostě. Jak viděla moje dcera, ta první fotka, teda z mojí strany, to je jako vlevo, ta fotka bez toho miminka, tak to, jak moje dcera viděla, říkám, mami, prosím, co to máš za afro, jako. A já říkám, to mi takhle prostě, to se mi tak prostě vlnilo, to jsem to tak měla normálně, no. Takže to mám svoje afro, no. A tam nemám teda vůbec nic, to je moje přirozená barva, no. Jako v těch 17, tam je 17. No a vedle, jak s tím miminkem, to teda není moje ještě, to je můj synovec. Ale bohužel jsem neměla fotku s melírem žádnou a tam mám teda už jako melír. Jo, tam je nějakých 17, 18. A tady jsem vlastně v těch 17, jak mám to afro, jsem měla jakoby, to jsem ještě teda netušila, jsem měla před těžkou havárkou a po té havárce jsem si dala melír. Tak, já se jdu teda ptát, jo? Jste vypnutá teď, jo? Ty kudrnatý vlasy, ty máte do dneška takhle kudrnatý, nebo si je, nebo se narovnaly? No, je to takové zajímavé, já jsem měla období, že se mi to samo narovnalo, pak se mi to zase samo zvlnilo, pak se mi to zase narovnalo, takže já mám takových etap jako hodně. A dneska, i když to teda nevypadá, že to mám vyfoukané do hladka, tak se mi jako ty vlasy vlní, ale ne teda už ten extrém jako afro, jo. To už není tak extrémní, ale jako vlní se mi hodně. Ne, že by jako se by dělaly vlny, ale normálně se mi to kroutí, jo. Jo, ale ne zase taková ta, jakže to vypadá, jak trvala, to ne. Jo, ale jako vlní se mi hodně, no. Ale to se mi zbláznily ty vlasy až někdy po 31 mi tak nějak bylo, se mi začaly vlnit. No a to mě zajímá, jestli teda v tom období došlo k nějaké změně života, když před tím vlněním, jako než se začaly takhle nějak víc jako vlnit, protože v tom dětství to vypadalo, že byly rovný, že jo? I to mikádo jako to by takhle nedrželo, kdyby to nebylo rovný, tak jestli tam k něčemu jako významnému došlo, protože většinou se říká, že když se začnou vlasy vlnit, tak je to známka toho, že se nám trošku zkomplikoval život, jo? Že má víc těch kliček, taky je to známka velké tvořivosti, jo? Že lidé s kudrnatýma vlasama jsou tvořiví a vždycky by měli dělat něco tvořivého. No tak to odpovídá spíš tomu prvnímu, že jsem si teda prožila docela trauma. To jsem byla v 15 letech znásilněna, takže asi ty vlasy se takhle zbláznily, no. Takže asi tohle bylo vončo, no. No a já jsem měla vůbec, jako i ta fotka, jako na mě působí hrozně, jako depresivně, jako by ta 17 leta, že jsem tam strašně jakoby smutná. Taková prostě
vůbec se mi tady nechtělo být, no. Vůbec, Hmm. jako na světě. To jako bylo takové docela silné, no, období. Takže No, asi... na, No, no, povídejte, chceš? povídejte. Ne, že jsem chtěla jenom dodat, že se mi asi zvonili z tohohle zážitku, no. Jako takhle to odpovídá, jak jste říkala. No, ono totiž, já když jsem tu fotku viděla, tak když jsem viděla ty oči, tak jsem prostě měla pocit, jako že v těch očích, jako kdyby byla moudrost celého světa, ale taky smutek celého světa. Jo, že jste možná jedna zase z těch bytostí, která si sem přišla odžít něco fakt jako hustýho, aby bylo co předávat, či co. Já nevím, kdo to prostě vymyslí, tyhle příběhy, ale je to někdy jako opravdu hodně silný, ale v těch očích tam je prostě úplně všechno. Jo? A ten výraz tomu samozřejmě odpovídá. A i když na té druhé fotce se usmíváte, tak stejně je tam v těch očích ten prožitek vidět. Jo? Netvrdím, že zrovna ten, o kterém jste hovořila, ale ta hloubka jako toho prožívání v tom životě a i toho smutku vnitřního, že tam je hodně viditelná. To jste řekla úplně skvěle. Já jsem to samozřejmě jako zkrátila díky těm fotkám, ale jako když to řeknu od počátku, jenom jako ve zkratce, tak vlastně v moje dětství taky bylo docela peklo. A taky si říkám, že jsem si teda přišla odžít, nevím teda co, jako jestli jako to asi jako kdo vydrží, vyhraje, tak bych to asi řekla, můj život. A já už jsem to jako od malinka měla špatné. Já jsem se samozřejmě narodila jako s atopickým ekzémem, což to bylo pro mě úplně, to bylo prostě šílené vůbec, jako co okolí jako dělalo vůči mně. Takové ty chování jako rodičů, no katastrofa, katastrofa. Prostě bez lásky, bez citu vychovávaná, jenom prostě drillem a tvrdostí. A já jsem vlastně, pak se mi stalo to v těch 15 a já jsem prostě nechtěla už tady být. No a než vlastně přišla v ta havárie před 17. rokem, tak mi se to zdálo aj. Mi se zdálo přesně, co se stane. Jako ne, že jako se nabourám, ale že tady nechci být. Že tu nechci být a že se mi stane něco hrozně, hrozně špatného, ale že se dám dokupy dohromady a pak mi budu, jakoby se nikdy nic nestalo. A to se mi přesně splnilo. Hele, to je naprosto neuvěřitelný, jak ta síla jako toho, ty mysli, ale někdy to může být opravdu sen, jako že to je prorocký sen, jo? Že to není jenom jako myšlenka, ale já když jsem si pak procházela, co mi se honilo v hlavou v mém životě a co se mi pak splnilo, tak si říkám, to je úplně neskutečný, ale teď je právě to rozlišit, jestli to bylo to nastavení, že tady tak strašně nechci být, že si přivolám ten zážitek, anebo jestli teda je to tím, že už mám po takovémhle zážitku, jako bylo třeba to znásilnění, že se něco otevře a objeví se tam ty prorocký sny, takže si začnu vidět do té budoucnosti. No, k tomu bych řekla, jako by celoživotně, já vždycky říkám, že mám barevné sny, jako já hodně sním, jako ve snech, když spím, takhle. A mám hodně barevné sny a většina se mi plní, což je jako zvláštní, jako neumím to, jako by na druhé lidi, nebo ani to nedělám s tím záměrem, nikdy jsem to nedělala, nebo mě to ani nenapadlo, ale jako když mě se zdál nějaký sen, tak se mi většinou splnil, no. Ale já jsem to nikdy... Já jsem to vždycky si uvědomila až zpětně. Neumím s tím jakoby pracovat jakože dopředu. Jo? Tomu naprosto přesně rozumím, mám to totiž podobně. Moje největší prorocký sny se týkaly vždycky smrti někoho blízkého a byly takový kuriozní, jo, že by člověk si jako nedal dohromady, že se jedná o smrt. Jakože třeba mojí mamce jsem natřískala na holou v 80 letech, protože mi, jako ve snu teda pozor, protože mi rozházela šminky a já jsem je neměla připravený na práci, jako vizážistka, udělala mi v tom strašný bordel. Normálně jsem jí přehla přes koleno a natřískala jsem jí na zadek. No a druhý den zemřela. A Ty to si smrti, dáte to si dáme dohromady dohromady. až zpětně, že jo? Jasně, úplně, to je síla, jako. Jako přijde mi, teď mi k tomu dochází ještě ty vyprávění příběhů je boží, protože když si to vyprávíme, tak nás hned napadají ty souvislosti, jo? A že možná to bylo takové naše poslední vyrovnání, jo? Že jsem si celý život s ní netroufla jako říct pořádně odplit, co si o ní myslím, tak prostě ten poslední sen to dorovnal.
To je úžasné, no, jak se to děje. Jo, no, takže mně se to opravdu splnilo. Já jsem samozřejmě měla v tom snu záměr, ještě jako, že potřebuju díky tomu, že se mi to stane, zjistit, co potřebuju. Tak samozřejmě to mělo souvislost s chlapem, že? Prostě láska, jsem ho milovala, ale měla jsem pocit, že on mě dostatečně nemiluje, takže já jsem si přála, ať se mi něco stane a ať zjistím, jestli mě miluje. No, samozřejmě jsem to zjistila, že? No, samozřejmě mě nemiloval, že jo? Ale bylo to jako kruté, no. Bylo to jako kruté, no. Jo, ale od té havárky, jako život se mi strašně jakoby změnil, ale taková ta myšlenka, že jsem dělala všechno špatně, jsem měla ještě hodně, hodně roku, než jsem jako přišla k tomu, jo, ale tak možná se k tomu dostaneme. Tak já bych se určitě teda zeptala na tu havárii, to mě jako hodně zajímá. Jednak teda, jak se to stalo, jestli je možné to popsat. A pokud by náhodou byla nějaká vzpomínka, co problesklo hlavou těsně před tím, anebo na začátku toho procesu, tak tam je vždycky ta pravda, jo? Je teď je otázka teda, jestli se to uchovalo nebo neuchovalo. No, s tou havárkou to je takové trošku jakoby složitější, protože já si vlastně vůbec jako nepamatuju, jak se to stalo. Já si pamatuju opravdu těsně před tím, než jsem nasedala na tu motorku, tak jsem samozřejmě nosila mini, že? Tak jsem měla takové mini šaty hezké a jediné, co si pamatuju, tak kluci na mě volali, že mi leze prdelka a já jako komentář hrozně jako vtipná, že? Protože já jsem vždycky hrozně vtipná. Takže já jsem budu svádět, že jo. No a to bylo to poslední, co si pamatuju. A pak jsem se vlastně... mám tam úplně takovou tu vzpomínku, ta se mi nikdy jako, že by doplna neoživila, ale jednu jedinou vzpomínku mám takovou mlhavou, že já mám jizvu jako nad okem, že stehu tam mám. A já si pamatuju jenom to, že mi jako někdo tady jakoby píchal, a já jsem hrozně jako brečela, že nechci, že mě to bolí a že chci jít domů. Jo? A to je všechno, co si pamatuji. A pak, až jsem se probrala, tak to bylo hodně zajímavé. Já jsem se teda probrala jako dvakrát z bezvědomí, asi jako nemůžu říct, že jsem byla v koma nebo prostě v něčem takovém, nevím, co to bylo, ale prostě já jsem se probrala po pár dnech a probrala jsem se s tím, že vlastně kolem mě přístroje, nikdo nikde, že jo, teďkom kdysi jako v těch nemocnicích byly takové ty hnusné žluté kachle, jo, tak to si pamatuju, dobře. A jak jsem se podívala na levou ruku, tak jsem měla vlastně kanylu nasazenou jako by přímo na žílu a měla jsem tam prostě nějakou výživu nebo něco, že samozřejmě všude přístroje a to. A já jsem chtěla, to taky vůbec nevím, co to bylo, já jsem jako, jak se probrala, jsem se na to podívala, jsem byla úplně vyděšená, že co to je, co se děje, tak vlastně přiběhla sestra a začala mi říkat, jako, že ať se uklidím, já nevím, jestli jsem asi zase chtěla někam jít, že jo, fakt to nevím. A ona mi říká, jako, že musím ležet, že jsem v nemocnici. A já říkám, a proč jsem jako v nemocnici, jako co tady dělám, co se stalo? Co mi říkala, vůbec si nepamatuju a já jsem si všimla, že mi kape jakoby kapačka a chtěla jsem banán po ní. A já vůbec nevím, proč banán, protože já jsem nikdy jako, banán není moje oblíbené nějaké jako ovoce, že bych bez něho nemohla být. A ona říká, že mi ho nemůže dát, že mám vlastně prasklou lícní kost, uvolněné čelisti a že nemůžu kousat prostě. Tak já jsem dostala výborný nápad, jak mi to namixuje do té kapačky. A ona říká, že to nejde. No a zase jsem se vypla a kolik dní jsem byla vypla, nevím. A pak, až jsem se probrala jakoby na pokoji. A nevím, jestli chcete do toho něco říct, tak já klidně vás nechám a pak můžu pokračovat. No, to je teda jako hodně zajímavý, jako probudit se a chtít banán. To jsme v nějakém úplně jiném světě, Bůh ví kde, že jo, někde v tropech. Ještě, Adriano, jenom technicky, jak si držíme ten mikrofon, aby jsme byli slyšet, tak moc s ním nepohybovat, ono to strašně chrastí. Máme to dneska složitý prostě, ale my to dáme.
A teď teda, jestli byste povyprávěla potom, jako, co, vy jste mi to psala v tom mailu, co se teda potom odehrávalo, jako jak to bylo s tím zvědoměním si toho světa. No, to byla prostě síla. Takže za mikrofon se omlouvám, budu se snažit. Ale no, jak jsem se jakoby probrala, tak samozřejmě jsem opět nevěděla, kde jsem. To by jako tak to skoro se asi často stává, ale já jsem nevěděla, kdo jsem. Já jsem nevěděla, jak se jmenuju, kdo jsem, kdo jsou ti lidi, co na mě mluví, jak přišli rodiče, jak jsem nevěděla, kdo jsou oni. Já jako už, jak teď to vykládám, tak mi běhá prostě zima po celém těle. Já jsem prostě nevěděla vůbec nic. Já jsem prostě nic nevěděla. A nevěděla jsem to, nevím, jestli to byly dny, nebo týdny, to asi nebyly, byly to dny. A to nejde popsat, ten pocit. Prostě duto, černo, prázdno a vůbec nevíte, co to má znamenat, co to je. Máte pocit, že se nějak změnil potom vztah rodičů jako k vám, nebo to bylo potom jako stejný? Hele, jako můj pocit, že to bylo asi stejné, teda jako teda poprvé v životě za mnou jako hodně často chodili, protože vlastně jako by v tom dětství předtím jsem vždycky byla jako, když jsem neposlechla, tak samozřejmě tresty a tak dále, ale nikdy tam nebylo, když jsem byla jako by v uvozovkách hodná, tak tam nikdy nebylo jako pomazlit se, pohladit, říct něco hezkého. A když vás někdo hladí takovým tím způsobem, tak to nechcete, že? No, takže to bylo jediné, jako že tam byli fakt jako denně, jo, jako v té nemocnici za mnou. Ale já jsem tam samozřejmě ještě jako měla takový jako menší pruser, co jsem o něm nevěděla, protože vlastně doktor říkal jako rodičům, že pokud se teda proberu z bezvědomí, tak jedině na vozíček invalidní. A to mi nikdo neřekl celou dobu. Nikdo. Prostě v té nemocnici. Já jsem vlastně byla ležák, že jo, já jsem vlastně ležela a viděla jsem jenom špičky stromů, co jako zasahovaly do oken, jako do těch obrovských velkých oken, co byly v nemocnice. Takže já jsem všecko na lůžku, že jo, takže strava tekutá, první přes žíly, potom tekutá. Všecko jako prostě mýtí na lůžku, že jo, prostě všechno na lůžku a já jsem se nesměla hýbat, já jsem byla v takovém krunýři a ještě jsem nevěděla, kdo jsem. Takže jako fakt jako hrozné. Klidně vás nechám, jestli chcete k tomu, potom jinak můžu pokračovat. No, jenom, jestli byste upřesnila teda, co se tam všechno s tím tělem stalo, jako co tam bylo za ty poškození na tom těle a jak se to potom vyvíjelo dál, teda, že chodíte, běháte a tak. No, takže já jsem dělala polamanou krční páteř, bederní. Pak jsem měla vlastně jakoby prasklou lícní kost, silný samozřejmě otřes mozku, bezvědomí, jenom jsem měla zlomené, jakoby rozdrcenou kůstku na ruce a jako celá jsem byla samozřejmě dodřená, jako úplně nateklá, hotová, bez oka, protože mi to zapadlo díky té lícní kosti, ale jinak nic, jenom ta páteř prostě a jinak jako jsem byla skoro v pohodě, prostě. No a jako oni díky té páteři samozřejmě nevěděli, jestli je nemám porušenou, že jo, že říkáte, že krční obratle je největší peklo, že jo, když jako se něco stane jako úraz, že ta bederní ani tak jako nevadí jako krční. Nevím, jo, to jsem jako až časem věkem, že jo, zjistila a takže to jsem nevěděla, že mi hrozí vozíček. No, takže oni, jako když potřebovali, tak samozřejmě na CTčku jsem byla asi 100krát, jo, prostě furt dělali se mnou hokusy pokusy a kvůli té lícní kosti, že jsem, jako mi dělali nějaké rehabilitace, ať mi, jako ať si neskřipnu nějak oční nervy, nebo já nevím, prostě nerozumím tomu, že ať mi, jako jsem měla zapadlé to oko, tak ať jako jde zase zpátky, nebo fakt nevím. To jsem, jako já jsem, mi to vlastně bylo úplně jedno. Mně to bylo všechno úplně jedno. Jo? Ale no, klidně, jestli chcete něco říct, já počkám. Pořád tam byl ten pocit, jako že tady nechcete být, i s těmahle všema zážitkama.
Asi mi to bylo prostě všechno, jako já bych takhle řekla, já jsem nad tím vůbec jako v tu dobu nepřemýšlela. Já jsem tak spíš byla taková, prostě mouchy, sněste si mě, dělejte si se mnou, co chcete, mě je to vlastně všechno jedno. A nevím ani, kdy nastal ten zlom, ani nevím, jako, kdy se mi jakoby obnovila ta paměť. Mám takové jako lehké podezření, ale fakt je to je spoustu let, jo, bylo mi 17, že jo. Dneska už jsem mladá 49-letá, že jo, takže na to si vzpomínat je dneska docela to. Myslím si, že až po posledním jakoby, nějakém jakoby vyšetření a že najednou se objevil po x měsících ten chlapec, díky kterému jsem chtěla vědět, jestli mě miluje nebo nemiluje. Samozřejmě, jako přišel do nemocnice konečně po x týdnech, a já jsem vůbec nevěděla, jak to, protože já jsem ho furt vlastně čekala a já jsem vlastně furt brečel. Jo, já vím, čím jsem věnovala, jsem se tomuhle. Já jsem každý den čekala, že přijde a on prostě nepřišel. A přišel fakt až po x týdnech, najednou se objevil mezi dveřma a vím, že na mě mluvil, ale jako vím jedinou větu, co jsi mi to udělala. A já jako, že jak já, že? Já s tím nemám nic společného. No a potom nějaké poslední vyšetření a potom posledním vyšetření mi řekli, že můžu zkusit jakoby rehabilitovat a začít chodit. A já úplně jako, co? Wow. No, samozřejmě to nebylo hned, že, protože já jsem samozřejmě hned, jako, že hned půjdu do sprchy, že konečně a tohle. No, tak samozřejmě to nešlo, že, protože já jsem si jenom sedla a okamžitě jsem se sklatila zpátky, že jo, protože vůbec to nešlo. A když jsem poprvé pustila nohy z postele dolů, tak zase prostě normálně mě to položilo zase zpátky, takže to bylo fakt jako náročné, než jsem se vůbec na ty nohy postavila. A když jsem se postavila, tak jsem byla celá rozechvěla, úplně hotová, že jo. Takže nevím, ten časový úsek, jako když jsem poprvé došla sama jakoby do sprchy a něco úžasného, něco úžasného. No a pak už to nějak nabíralo, nabíralo a pak najednou už jakože v pohodě, že už můžu jít domů, jo. Jako bylo to asi na pár měsíců a pak už všechno fungovalo tak, jak předtím. Všechno bylo super, akorát mi trošku záda bolely a bylo to super. No a chlapce už jsem potom neviděla. No, mně přijde úplně neuvěřitelný, teda, co to tělo dokáže za regeneraci. Jo. To mě nepřestane udivovat, jako z jakého stavu je schopný se dostat. A vůbec jako by člověk nepoznal, jako že jste něčím takovým šíleným prošle. Jako, tak to je, to vždycky obdivuju prostě ten mechanismus toho těla, co všechno dokáže. Já jsem, myslím, měla ten impuls toho, že jsem čekala, až přijde, že jo. Takže možná dobře, že nepřišel celou dobu. Jo, protože kdyby přišel třeba první, druhý den, tak to třeba vzdám, jo, třeba, nevím. Tak všechno. No to je No to je neuvěřitelný, jo. neuvěřitelný, no. To by teď tak napadlo, jako, jo, třeba to tak není, jo, ale jako je to dobrý, jako hnací motor, že jo. No to zcela určitě, že jo, protože když bychom přišli o všechny takzvaně svoje všechny naděje, že jo, které jsme vložili do jednoho člověka hned na začátku regeneračního procesu, tak toto tělo možná zabalí. No, fakt, jako, fakt a je fakt, že teda, jako, že doktoři říkali rodičům, že jsem na tom psychicky jako velmi špatně a ať udělají zázrak a toho kluka do té nemocnice dostanou, protože on vlastně nechtěl, to jsem si jako zjistila samozřejmě až zpětně. On samozřejmě měl strach, že zůstanu na vozíku, protože to věděli všichni, kromě mě a nechtěl mě. Je tak, jako se mu ani nedivím, že jo, jako v 17 letech, zůstat s někým na vozičku, že jo. Já nevím sama, co bych udělala, že jo. No a můj otec, teda to byl tež takový jako trošku blázen, ale když se jako rozhodl pro něco, tak to teda jako udělal pro mě, že za ním zajel domů. A zajel za ním domů a řekl, že prostě by mi to hrozně pomohlo, že se na tom psychicky velmi špatně, že prostě na něho pořád čekám a on pořád nikde. No a on ho poslal prostě, že ne, že nepřijde. A tak to mi taky neřekl samozřejmě, no ale asi se mu to rozleželo tomu klukovi, no a za pár dní přišel. Jo, prostě přišel, měl tam se mnou asi hodinový rozhovor
Říkám, já si pamatuju tuhle větu, co jsi mi to udělala, a to je tak asi všecko. A ještě vím, že mi donesl margotku a korbačíky. A já jsem je potom několik let nemohla jíst vůbec. Jako. No, takže tak, no. Takže to skončilo, no, s ním. No. Tak já se jdu zase ptát, jo. Vy, jak jste mi psala, tak nejvíc vás zaujalo povídání se Sandrou Pagodovou, kde jsme rozebírali výměnu duší během života. Jo. A s vámi to hodně zarezonovalo. Tak mě by právě zajímalo, jestli máte pocit, že tam k něčemu takovému mohlo dojít. Co se jako změnilo u vás po tomhle zážitku? No, já nevím, jako dostala jsem nějakou jakoby chuť do života, potom jakoby až to s tím klukem proběhlo, až jsem vlastně zjistila, že jsem jako v pohodě, už jsem vlastně potom byla doma a já jsem celý ten život jakoby začala žít jinak, protože já jsem byla trošku velké číslo a no byla jsem prostě číslo. No a najednou jsem jako hrozně sklidnila, začala jsem prostě být jakoby v uvozovkách jakože hodná pro to okolí a taková jakože rozvážná. No i když potom jako následující život, co jsem ještě všecko jako zkusila, tak tomu moc neodpovídá, jo. Takže to bylo možná jenom momentálně. Já si totiž vůbec nedokážu představit, že co si mám, jako mě to taky úplně hrozně mě to zaujalo, bylo to úplně fascinující pro mě jako výměna duší, ale jako fakt vůbec o tom nic nevím. Slyšela jsem to vlastně poprvé vlastně od vás, jako jak jste mluvila s tou Sandrou. A bylo to prostě něco úplně wow, jo. Ale jako, že by to bylo nějak jako extrém. Je fakt jako, že jsem si spoustu věcí nepamatovala, kdyby mi to prostě lidi jako nebo rodiče neřekli, tak to nevím asi dodnes, jo. Že tam je spíš takové, že ta ztráta paměti byla tak jako úplně jako fakt maximální, to jako víc nešlo nevědět, že potom jako jsem měla takové podezření, nebo zpětně, když se nad tím zamyslím, že já jsem prostě to vzala za své, protože to říkali. Jo, jakože to bylo takhle, to bylo takhle, to bylo takhle a já jsem nedokázala si jakoby vzpomenout, jestli to tak fakt bylo. Jo, že jo, jako takže nevím, protože vlastně k tomu se asi dostanu, že jak jsem se začala věnovat teda sama sobě jako v rámci osobního rozvoje před 8 lety nějakými, já jsem měla hrozný problém se dostat do dětství. Já vím, že to jako mývají někteří, jako že buď ho mají tak nějak jako uspané a nechcou, ale já jsem prostě nedokázala vybavit nic. Já jsem věděla, že tam byly jakoby nehezké věci, ale nevěděla jsem jako přesně. Nedostala jsem se vždycky jakoby k jádru pudla, že s tím jsem měla jakoby docela problém. No a do dneška jsem si už jsem viděla mikrofon, tak mluvte. Já jsem myslela, Já jsem že myslela, bude že bude pauza, pauza, ale můžu teda. Můžu teda? Mě jenom napadlo totiž u toho povídání, jestli třeba to jako nezařídili ty nahoře tak, jako že to dětství, jak nebylo pěkný teda, jo, když to řekneme kulantně teda, jo, že nebylo pěkný. Tak jestli jste třeba nedostala ten dárek, jako že vám ho úplně smažou, abyste mohla prostě začít jako na zelený louce, jako s čistým štítem, bílý papír, který si prostě popíšeme sami a nebudeme tam mít prostě nějaký hnusnosti, že jo, z dětství. Jo, ale to by bylo jako, to by byl prostě značka ideál, kdyby se mi potom v životě neděli dál ty věci takové docela jako hodně zajímavé, jo. Že kdyby, jako kdyby došlo k výměně, jo, tak si myslím, že by ten život měla daleko jako jednodušší, že už jsem si to jakoby vybrala, jo, jakoby úvozovka, jo, že do těch 17 to bylo prostě zážitek a pak jako za odměnu, tak jsi to ustála holka, tak my už na tebe budeme hodní, jo? Ne, prostě ne. Prostě ne. No, to si myslím, jako, že není záruka teda. Jo, že možná, že se to vztahovalo fakt jenom na tu minulost, že na to dětství a na to dospívání. A pak už jako je to jako na nás, že co s tím uděláme, ale jednu tu etapu života, jako když nám smáznou, jako kdyby nám dávali tu možnost prostě začít jako znova. Ale je to jenom nápad, jo, nemusí to tak být. Ale ještě mě napadlo, ne, když tam byla ta ztráta té paměti, vymazala se i ta vzpomínka na to znásilnění. Ne. Ne.
Ta tam zůstala. Mm-hmm. Ta tam zůstala. Je fakt, že jsem si dlouho na to nemohla vzpomenout, jo? To jako zase jo, jo? Ne, že by jako něco, a já nemám s takovým, něčím takovým já nemám problém. Vůbec, co jsem nezažila, nikdy. Nikdy, nikdy, nikdy. No a potom nějak při nějaké terapii, jako asi to všichni znají, že jo, ti, co se takhle to věnují, tak vám začne být najednou z ničeho nic špatně, zle a najednou vám to blikne a aha, takže mám problém. Tak vidím, Zajímavé, to zajímavé, zajímavé. No, já tady sahám teda do archivu a pojďme se podívat teda, jestli už nastal čas teda na další životní kapitolu. 25 roků tady mám. Tak co bychom co k tomu bychom k mohli tomu mohli říct? říct? No, to už jsem byla teda šťastně rozvedená. Masakra. No, já jsem se právě v těch, jak jsem měla ten melír ještě na té fotce předešlé, tak jak jsem tam s tím synovcem, já jsem se velmi rychle, jako brzy vdala, já jsem chtěla jít mermo moci z domu, jo. A takže já vlastně v 17. havárka, pár měsíců v nemocnici a v necelých 19. svatba. A fakt výborný chlapec, jako lepšího jsem si před nemohla. Prostě psychopat, násilník, bleble, všecko prostě špatně, všecko špatně. A vlastně z té blonďatého melíru jsem šla jako na svatbu, ať jsem krásná, tak jsem začala používat bordo barvu, ale tu tak fotku jsem neměla, tak jsem jako neposlala. Teda jo, svatební, ale tak to nemusí všichni vidět. Prostě. To už má minulost. No a pak jsem se teda jako rozvedla a vlastně jsem šla do tady těchhle tmavých rovných vlasů. Oni se mi prostě srovnali. Jo, když jsem se rozvedla. No, Jinak. tak to je teda hodně zajímavý. To je zase jako další životní úleva, jo, tak se narovnají vlasy, protože furt mluvíme o tom, že vlasy jsou jako život, takže když se nám narovná život, tak se klidně můžou narovnat i kudrnatý vlasy. Ale zajímavý je tam to se stmavovaly teda ty vlasy teď. Ano, to jsem stmavila hodně, ale asi jsem byla bolavá z toho manželství, asi prostě, že se mi to nepovedlo, že rodiče řeknou, že jsem neschopná, tak jako normálně, že prostě jsem jakoby zklamala, protože jsem jako se vdala a nezůstala v manželství do konce svých dnů, že jo, tak jako samozřejmě jsem šla do toho s tím, no ale prostě se to trošku nepovedlo, že jo. Tak Tak jako jako zase jako zase jako pánbůh pán bude zaplať za zaplať za to, že to. máme tu odvahu z toho vystoupit, že jo? Protože kdyby jsme v tom setrvali delší dobu, tak to by mohlo být ještě daleko větší peklo, že to už by to tělo vůbec nemuselo ustát a duše by z těla vyskočila rychle, jako kdyby jsme se takhle jako dlouho trápili. A vzhledem k těm zážitkům, který jste měla, tak si myslím zase, že člověku to zocelí natolik, že už si třeba dokáže představit, kde jsou jeho hranice. No, jenomže já jsem, než jsem přišla na to, že bych měla utéct z toho manželství, tak mi to trvalo, my jsme byli spolu asi 4 roky jenom manželé a já už jsem po 3 letech teda jako utekla, protože on byl fakt jako násilník, prostě brutální, prostě mlátil mě, no hrozné, byl hrozný. Ale já jsem nějak jako nevím, co se stalo, já jsem vždycky jako mu samozřejmě prominula, že jo, samozřejmě, vždycky plakal, on to měl ve zvyku, vždycky mě zbil, tak potom klečel a plakal. No a já jsem mu vždycky na to skočila samozřejmě, že jo. No ale potom jako přišel nějaký zlom a já jsem prostě věděla, když jsem se jako zamyslela, že budu s tímhle člověkem až jakoby na furt, jako do stáří nebo prostě dokud nás smrt nerozdělí, tak jsem věděla, že nemůžu, že musím pryč. No a tím jsem to vlastně jakoby utla. A tak no. Tak ještě dotaz jako k tomu partnerství, protože já si musím fakt smát, jako, protože my tam některé ty záseky zásadní v životě máme hodně podobné. A já jsem si teda neprošla žádnou těžkou havárií, ale prošla jsem si jinýma životníma haváriema, ale napadá mě tam, já jsem byla schopná jako žít opravdu úplně dokonale v roli oběti, tak taky vydalo by se říct teda, že tam byla ta role té oběti, když tam přijde tyran, protože to mi přijde logický, že oběť potřebuje nutně tyrana. Přesně tak, přesně tak.
Jako on už mě jako byl, když jsme spolu chodili. A já jsem si ho vzala. Já jsem si myslela, že to je z lásky. Prostě, no jako dobrý, no, tak vymluvíme se na věk, že? Jsem tam mladá. A no, mě se přesně ukazovalo to, co jsem měla doma, že jo? Přesně zacházení jako úplně stejné, že jo? No a on mě fakt jako třískal a to jako nikdy nepil, jako že by jako byl opilý a zbyl mě. To bylo takové jako týranství docela jako fakt brutální, protože ho mi dávali i poznávací papírky, kde se jakoby dennodenně neuklízí a jako třeba, já nevím, dveře nahoře, nebo já nevím, prostě pod sedačkou, nebo prostě kdekoliv, našel papírek a zbyl mě, že? Ale kdyby mi dal facku, ale on vždycky jako pěstí, kopance, jménem mi neřekl za celou dobu, co jsme spolu byli. Mi neříkal vůbec jménem. Takže jako jo, bylo to takové výživné, no. Ty jo, co my ženský všechno dokážeme, to je úplně neuvěřitelné. To si dokážeme vyrobit a či jakým očistcem si potřebujeme projít, aby se nám rozsvítilo v těch makovicích. To je fakt hustý. No a teď tady máme červené období, jo, tak já jdu na něj. Ano. Tak vy nám Vy nám povídejte. povídejte. Červené období. No, já vůbec, jak jsem viděla tu fotku, tak říkám, ty brďo, co jsem to dělala na té hlavě. No, ale jako, jak jsem hledala ty fotky, tak to bylo takové fakt jako zajímavé se dívat s tím záměrem, jako že hledám fotky jako období u změny účesu vlasů a tak. Jako překvapivě, já jsem byla prostě zamilovaná. To už jsem měla teda vztah se svým budoucím druhým mužem a já jsem prostě byla zamilovaná. A já jsem to asi potřebovala světu ukázat, nebo já nevím, jako kde jsem přišla k tomu plameňákovi, jako prostě, nevím. To řeknete vy, proč červená taková brutální, jako. No, my si červenou většinou dáváme, jako když prožíváme nějaký jako vášnivý období. Jo? A jak mince má tři strany, tak vždycky jsou tam minimálně dvě, ale většinou tři varianty. Proč by to mohlo být? Tak zamilovaná, to by znamenalo, že tam je fakt jako velká vášeň, jo? Taková ta žhavost prostě. A potřebujeme to tomu světu dát najevo, jak jste řekla, to by mohla být ta varianta. Další varianta je ale, že v sobě máme ještě nějaký hluboký vztek, něco nespracovaného, něco, co leží v těch játrech a nedá nám to ještě pokoj a už to tělo to tam nechce, tak prostě náhodou zvolíme rudou barvu vlasů. Jo? To je další jako možná varianta. Třetí je taková ta klasická, že si barvíme ty vlasy na výrazný odstíny, protože nutně potřebujeme pozornost. Potřebujeme prostě přitáhnout pozornost za každou cenu. To je super. Ale tak jako bych souhlasila i s variantou B, protože jsem samozřejmě byla jakoby ublížena, že mi nevyšlo to první manželství a že jsem se vlastně tak strašně snažila a co jsem dělala jakoby špatně, tak spíš takové ty výčitky, že jo. Jakože kde je chybka, že jo, jako co jsem udělala špatně. Jo, takže já bych souhlasila varianta A, zamilovaná, a varianta B, asi ten vztek a zlost, no ještě, možná. Super. No, Jo, super. někdy jsou to hodně zajímavé kombinace, jo. A právě je fajn, jako člověk by se nad tím normálně nezamýšlel, že jo, nad těma vlasama, ale když to začne člověk zkoumat do větší hloubky a té symboliky, jo, toho opravdu toho propojení všechno se vším, tak se ukazují neuvěřitelné příběhy a všechno je prostě najednou jako úplně jinak, jo, že to je až neuvěřitelné. Tak já jdu lovit další fotku, jo? Co nás Co tam nás čeká tam dál? čeká dál? No, tak tady ještě vypadá docela k světu. Pak se to začne teda kazit, jako ve velkém. Ale no, tak tady jsem už jako vdaná, teda za toho druhého muže. A přesně ty fotky, co budou následovat, budou přesně ukazovat to, jak jsem se v tom manželství cítila. Ale tak jako ještě to necháme chvilku schované, protože já jsem si vzala o 17 let staršího muže. A myslela jsem si, že jsem to vyhrála prostě. Prostě úžasného něco. No a pak to prostě tak nebylo.
A začalo právě na těch vlasech, to bylo prostě úžasné, jak jsem to začala vytahovat ty fotky. A říkám, to není možné, co se to se mnou stalo. A jak to hezky postupuje, jo. Já jsem říkala, to tak musím přesně dát, jak to bylo. A pak jsem si všimla, že to fakt věkově jako přesně odpovídalo. Že to vždycky bylo jako fakt správně věkově poskládané, jo. Takže tady mi je nějakých, Ježíš, kolik mi tady může být? Nějakých 27 tady je 27, jo, napsáno. no super. Takže tady mi je 27, to jsem ještě byla tak lehce naivní, jak jsem to zvítězila, jak mám úžasného chlapa. No, ale chlap byl takový, trošku měl jiné, protože jak jsem se začala blížit k té třicítce, tak mi vlastně tvrdil, že ženská od třicítky neexistuje, aby nosila dlouhé vlasy. Takže na dalších fotkách se to pozná, jak jsem byla hodná a poslušná. Hodný děvče. No, to jsem já, no. Takže jsem poslouchala, jo, takže tady je názorná ukázka toho, jak jsem strašně hodná a jak umím poslouchat a tak jsem teda jako šla do krátkých vlasů. Jo, že opravdu extrém z tmavých, dlouhých, rovných vlasů jsem šla tady do tohohle. No, to už tam začaly být trošku, jakoby jsem si jako uvědomovala věci, jako děly se věci různé. Zjistila jsem, že jsem si vzala léčeného alkoholika a nevěděla jsem o tom. Takže to začalo takové lehké peklíčko. Tak samozřejmě to šlo vidět i na těle, že tak jsem hezky nakynula, zkrátila si vlasy, stmavila. No a pak tam to pokračuje ještě tmavšíma, že jo? Prostě. No hrozné. Klidně mluvte k tomu vy, jako já teď budu chvilku mlčet radši. Radši nebudu nic říkat už. No, No, to je to v je. pohodě. Mně se jenom líbí, jak jste to hezky shrnula všechno prostě na hromádku, jo. Ustřihnu si vlasy, abych se muži teda líbila. Nevím, jestli vás k tomu něco napadlo, jo, k tomu zkrácení těch vlasů. Ono se říká, že jakože zralá žena v kratších vlasech vypadá mladší. To je prostě zažitá představa, jo, že jako starší žena by neměla mít dlouhý vlasy. Ono nejde o to, jestli mám dlouhý nebo krátký, nebo když mám teda ty dlouhý, tak ale záleží na tom, jak jsou upravený, jo, jaký to je střih. Jsou samozřejmě dlouhý vlasy, které mě budou dělat jako nehezkou, jako v určitý fázi toho střihu a nedej bože teda špatně zvolený barvy. Ale když se dobře zvolí střih potom a dobře se s těma vlasama zachází, tak to vůbec není na závadu. Pamatujeme ty naše babičky, že jo, s těma dlouhýma vlasama, ale který byli tak moudří, že si je stahovali třeba do těch drbůlků, protože už načerpali ty informace z toho života a už nepotřebovali nasávat těma anténama vlasovýma, že jo, další informace. Takže i to je jako je možný. Ale i dneska, když vidíme, jak vypadá dneska 60-letá žena, vy třeba já, že jo, a jak vypadala v 60 letech moje třeba babička nebo prababička, no tak to už byly, jak vypadaly jako nad hrobem, že jo, byly strhaný tím životem, protože žili úplně jiný život než my, že jo, nežili zdaleka v takovém pohodlíčku a v takovém luxusu. No ale co mě teda jako hodně zaujalo, tak jednak teda ten komplex toho manžela, že by tam mohla být tahle souvislost, jo, že zralá žena krátký vlasy. Intuitivně, když si ustřihneme vlasy, nebo když nám někdo přikáže ustřihnout si vlasy, vy třeba vojáci a tak se taky traduje, že je to proto, aby jsme byli poslušnější. Protože když máme krátké vlasy, tak nám tolik nefunguje intuice. To znamená, že nastupuje rozum, a teď prostě si říkáme, on mě nebije, to je výborný, že jo? Ten první mě byl, druhý už mě nebije. Jo? Nic mi špatného nedělá. Teď já vlastně se mám docela dobře, ne? Jo? A to je rozumová záležitost, takže intuice už tam jako nefachčí. Jenomže tělo nikdy nelže.
jak se začne tělo takhle ve vztahu zavobalovat, což o tom bych mohla napsat román, tak je naprosto jasný, teda, že tam něco úplně v cajku není. Může to být ale vyloženě jenom naše, že máme třeba strach z mužů, což se není čemu divit, když projdeme tím, co, s čím jste prošla. A já mám podobné zkušenosti, takže tam prostě ten strach z těch mužů a zvláště z těch, který jsou jakoby vládci, tak z toho máme opravdu jako úplně panickou hrůzu. A mě tam došla jedna věc, že tam máme potom velký strach z toho, že bychom se tomu muži měli úplně odevzdat. Jo. Protože máme s tím špatnou zkušenost, jo, s tím se v té intimitě. Takže tam je potom jako docela problém a to tělo na to může takhle reagovat, jo, že si vytvoří ten ochranný obal, jo, aby se to zranění nedostalo zase až tak hluboko. Ne, to je super, jako, ale mi teda ty krátké vlasy neomladily, oni mi teda jako hodně zestařili. Tam jako padla jako v našem manželství úžasná pamateční věta, já vždycky říkám, pamateční věty pro mě jsou fakt jako super. Já mu říkám jako v té naivitě, že jo, mně bylo 25, když jsme se vlastně poznali a mu bylo 42. A já mu říkám, to je skvělé, aspoň vedle mě jako omládneš. A on říká, no, ale ty vedle mě zestárneš. A měl pravdu. Prostě jsem zestárla, jako strašně zestárla, protože potom, jak přijde ten extrém, co bude následovat, ještě ho tam nedávejte, až ti to řeknu, jako jo. Tady bude opravdu opět, se budu opakovat, názorná ukázka toho, že v tom vztahu bylo fakt spoustu věcí špatně. On taky samozřejmě dopadl tragicky, manžel se za sebe vraždil a já to řeknu úplně jako asi špatně, jo? Protože tam bylo spoustu jako problémů, tam je strašných věcí, co se stalo. A já jsem vlastně po 11 letech vztahu zjistila, že jsem žila s někým, koho jsem vůbec neznala, ale vůbec. A jako mám teda jako druhorozenou s ním jako dceru úžasnou, to je prostě, ona prostě se měla narodit, jako, protože to je tak úžasná bytost, že já fakt jako děkuju za obě dvě, mám dvě dcery, úžasné, úžasné obě dvě, ale ta malá prostě, ona mě fakt přišla zachránit, jako. Ona prostě, a to já jsem ji nechtěla. Já jsem zjistila, že jsem těhotná, protože vlastně manžel 7 roků z našeho vztahu chlastal, jako fakt chlastal, denně. A já jsem vlastně zjistila, že jsem těhotná a moje první myšlenka, neexistuje to, jde pryč. Prostě já to nechci. S alkoholikem nechci. A prostě to bylo moje stanovisko, že ne. Ale bylo zvláštní, že když jako jsem si to šla nechat potvrdit doktorovi, jako že jsem těhotná, já jsem to stejně věděla, ale i přesto. A on mi to řekl, že ano, mě už ani na vteřinu nenapadlo, že to dám pryč. Prostě něco se stalo. A já i přesto, že jsem prostě byla s alkoholikem, s těma problémama, co tam byly, jsem prostě řekla, jako nebo jsem se rozhodla, že to dítě si nechám. A jako fakt jsem si ho nechala. No. A je prostě úžasná. No, mně se na tom nesmírně teda líbí, že i tím, čím vším jste si prošla, tak že jste prostě ty programy jako nepředávala dál, jo? Že když ty děcka jsou takhle úžasný, tak je jasný, že se to tam někde tím zaseklo, jo? Že Bůh ví, co v tom rodě se všechno odehrávalo. Že když jste mluvila o těch rodičích, jak se k vám chovali, tak je naprosto jasný, že oni museli zažívat taky pěkný peklíčko jako v tom dětství, jinak by to neinterpretovali dál. Jo? Takže možná, že vy jste byla ta poslední kapka v tom rodě, jo? A když vám bylo dovoleno se ještě množit, no tak by to mohlo znamenat i to, že už to nebudete předávat dál, což je jako obrovská věc. Jo? To je prostě něco jako naprosto fantastického, když se v tom rodě někdo probudí. Já jsem dokonce slyšela jednu zajímavou věc, že když je v tom rodě hodně škodičů, tak se prostě zastaví reprodukce. No, a to mě hodně zaujalo teda, jo? Protože hned se mi vybavovalo spousta jako lidí, který jsem znala jako v okolí, kde se něco takového stalo. Může tam být samozřejmě ty příběhy úplně jiný, jo? I, že se nemůžou jako, nemůže prostě ta žena otěhotnět a nemůžou mít děti, nebo muž, že jo, nemůže mít děti. Ale tohle mě zaujalo právě, když se člověk podíval jako zpětně do toho rodu, co se tam odehrávalo za ošklivý věci a že vždycky v té generaci se
našel nějaký velký škodič, jo? Tak je, jako kdyby ten vesmír se řekl, hele, dost, tohle už bylo fakt dost, jako tohle už rozmnožovat nebudeme. To je super, to jste řekla skvěle. Samozřejmě, když se vrátím k tomu dětství, tak pro mě to bylo jako pekličko, ale pak jsem jako zjistila, jak to měli rodiče. Mého otce, otec uvazoval ve sklepě řetězama a prostě brutus, jako moji matku prostě psychicky týral, takže je jako s její matkou dirigoval, jako, a oni museli zpívat jako každý den, několik hodin v kuse. A já říkám, já jsem byla vlastně černá ovce rodiny, že jo, protože já jsem byla takový ten, no prostě rebel, že jo. A prostě, co mě nezabije, tak je fakt, že jako v té lásce jsem nežila, protože oni mi to neměli jak dát, když to nezažili sami. Já dneska už to vím, ale kdysi jsem tím strašně trpěla, strašně moc. Strašně jsem toužila potom, aby se mohla přitulit, pomazlit, prostě, aby mě jako pochválili, podpořili, ale já jsem spíš byla prostě neposlušná, prostě zmetek a něco všechno a jako co chcete, že jo, tak musíte sama, za sebe, prostě sama si to vybojovat. Ať to stojí, co to stojí, že jo. Takže máte pravdu, že opravdu tam bylo jako peklo taky u nich samých, no. No, to je hustý peklíčko teda. To není žádná jako sranda. Mně se moc líbil přístup třeba Báry Zumotový terapeutky, která říká, že sice je to jako hezký, že to rodiče jinak neuměli, ale my je tím jako omlouváme, ale ty emoce z toho špatného dětství, že v nás zůstanou, jo, a ty je potřeba si přiznat a prostě dostat je ven. Jo, že jako fakt o tom mluvit, klidně sama se sebou, nás třeba Ernestína Velechovská učila vzít si fotku těch rodičů nebo toho, kdo mi v životě ublížil nějak a všechno to vyříkat jako té fotce nahlas, ale fakt se musí nahlas, jinak to nefunguje. A jak se to prostě dostalo z toho těla nahlas i s těma emocema, s křikem, nadávkama, brečením, tak fakt ta úleva byla teda neuvěřitelná. Jo, to já jsem si v terapiích tímhle prošla jako hodně a jako xkrát jsem se k tomu vracela, protože to nejde jako najednou, že jako poprvé a jako máme hotovo. Ale jo, já jsem je vlastně nenáviděla kdysi, jako nenáviděla jsem je za tohle všechno, jakože nebudu je jakože omlouvat, jakože za to jako nemohli. No svým způsobem nemohli, ale mohli, že jo, mohli to změnit, že jo. Mohli udělat cokoliv, tak jak to jsem udělala já. Já jsem věděla, co jsem si prožívala já a prostě moje rozhodnutí bylo, že moje děti takhle to mít nebudou. A šlo to. A i když jsem byla na ně, jakoby vždycky jako nějaký partner byl, ale většinou to stejně bylo na mě, že jo. Takže jsem jako těm rodičům jakože odpustila samozřejmě, ale nebylo to jako, že tak já ti odpouštím a máme hotovo. Ne, to jako trvalo roky. Jo, a můžu říct, že můj teda otec teda jako zemřel před 11 lety, ale s ním mám paradoxně dneska mám lepší vztah než se svou mámou, která žije. Ale samozřejmě já to beru tak, že jakoby k partnerství a je jedno, jestli to je muž, žena, rodiče, prostě kdekoliv, se potřebují dva. A já, když se jako jsem se snažila a byla jsem vstřícná a prostě takhle, mimo jako terapie, co jsem si musela vyřešit, přesně jsem nadávala sprostě na ně, já jsem fakt je jako úplně nenáviděla, musela jsem jim to říct, jo. Ale mojí mámě se to řekla taky, jo, ne teda v tom extrému, jak v té terapii, že to jsem se tam vyřadila řádně. Ale dneska ten vztah jako nefunguje, protože já jsem přestala být snaživá a já říkám, no tak kdybych chtěla, tak se mi může ozývat i ona, že jo. A já jsem říkala, já se prostě přestanu ozývat. No, přestala jsem se ozývat a ona se neozývá taky. Takže, a už to trvá 2 roky. Takže jako dobrý, jedem dál. někdy je lepší nekomunikovat, že s tím člověkem v té rodině, než ničit zdraví, že jo. Určitě. Jo, jako... No a no, to je prostě, to miluju. To miluju. No, takže to je po smrti mého manžela. Jak jsem rozkvetla, že? Konečně jsem si z krátkých vlasů nechala růst dlouhé. To je hned. Ale tohle mám teda řádící období jako blázen, protože co se týká toho manželství,
Nevím, jestli mi přeplo jakoby po porodu a já jsem vlastně nesexovala se svým jako manželem 5 let. Jo? Já jsem vlastně malou porodila v 31. No a 5 let, tady mi je 36 a normálně mi přeplo a začala jsem řádit. Jako já tomu říkám období zatemnění mozku, protože já jsem fakt měla zatemněný mozek. A řádila jsem jak černá ruka. Samozřejmě tím myslím sexuálně. To bylo hrozné. 8 měsíců v kuse. 8 měsíců v kuse prostě jsem řádila. Dalo by se říct, že tělo teda dohánělo všechno, co se mu nedostávalo, jo? Že někdo to máme v jídle, jako já po dlouhodobých půstech jsem prostě potom potřebovala furt jíst od rána do večera, a protože jsem měla pětiletý půst jako sexuální a předtím vlastně se taky nedá říct, jako že by to byla nějaká jako výhra loterie asi, že? Tak potom to tělo se snaží dohnat všechno, co nedostalo, jo, v tom životě. Jo, ale jako já jsem jako sex měla jako ráda, akorát jsem ho trošku jako špatně jinak chápala, nebo asi jako v tom mládí a takhle, ale já jsem jako nikdy neměla problém, no a přesně po tom půstu, jako já se na to vzpomínám úplně, že vlastně v lednu manžel umřel, jako bylo to tragické, samozřejmě já jsem, rok jsem se z toho dostávala, ale k tomu bylo nakumulováno další spoustu jiných věcí, se kterými jsem se musela vypořádat. Do dneška některé nemám ani jakoby vyřešené, ale já normálně, on v lednu umřel, já jsem seděla v únoru v křesle a normálně prostě, jak kdyby blesk do mě prostě udeřil. A já jsem začala řádit jako. A já jsem jako fakt řádila jako fakt ve velkém, protože nebylo v okolí toho jako moc, tak jsem to samozřejmě řešila přes seznamky, ale jako fakt jako za účelem sexu, pouze. Pouze za účelem sexu. Jo. Ne jako, že láska a tak, ale prostě, jo, bylo to super období, no. Jako, no, to bylo super. Mně se teda líbí, jak to říkáte, jo? Protože většinou se říká, jako, že chlapi myslejí jenom na to jedno, jo? A že když jsou v těch seznamkách, tak chtějí jenom ten sex. Ale jak je vidět, tak to může přijít i od ženy. A někdy si myslím, že i tohle období může být velmi přínosný. Určitě, určitě. Já jsem jako samozřejmě, já nevím, co, já jsem říkala, někdo, když jako prostě blízkému umře, tak třeba začne pít, jo, nebo prostě to řeší, já nevím, jinýma věcma. A já jsem jako řešila asi ten smutek a to, že jsem si nevěděla jakoby rady se sebou, tak jsem to řešila tímhle, jo, že prostě, když to, já nevím, jestli můžu říct to sprostě, Klidně. že jsem prostě potřebovala vyšukat mozek z hlavy, prostě. Fakt potřebovala a to nešlo. Samozřejmě, čím víc jsem to dělala, já jsem měla 3, 4, 5 partnerů denně. Mně to bylo jedno. Mně to prostě bylo jedno. Já jsem byla fakt jak urvaná z řetězu. Ale já vůbec nevím, jako, co mě to hnalo, kdo mě to hnal. Prostě to nebylo jako, to prostě samo. To prostě samo. A vyplo mě to až po 8 měsících. To jsem teda šla jako fakt jak spraskaný pes, jako si nechat udělat testy, protože já samozřejmě bez ochrany, bez ničeho, úplně prostě naplno. Fakt mi to bylo jedno. No a jak jsem šla na venerologii, jako si udělat testy na všechny možné a nemožné nemoci, tak mě fakt asi někdo nahoře opravdu miluje, že dopadlo to všechno dobře. Jo, že při té jakoby nezodpovědnosti jsem z toho vyvázla úplně skvěle. Úplně, a můžu říct zase, období zatemnění mozku z toho důvodu, že já si možná pamatuju 3, 4 lidi z toho období, víc ne. Já tam mám prostě prázdno, prostě nic tam není. Ale přišel mi takový anděl strážný, mě asi zachrání a poznal jsem úžasného chlapa, ale on mi tak strašně pomohl psychicky, že to bylo prostě něco neuvěřitelného. Já říkám, mi ho někdo asi poslal, protože já bych to asi bez něho nedala. On teda jako o mně věděl úplně všechno. On byl přesně takový ten, jako na telefonu, kdykoliv, jakkoliv. My jsme spolu hodiny prokecali, my jsme se v životě neviděli. Jenom přes fotky a tak. Ale prostě nikdy se nestalo, že neměl čas. Vždycky tam byl pro mě. Já říkám, to není možné, co to bylo. A ještě chlap, který věděl o mně všechno.
že prostě jako nezdrhnul nebo prostě něco, jo. To prostě já nevím, co to bylo. Prostě nevím, ale bylo to úžasné, no. A to jsou věci. Jsou, no. Ještě mi řekně teď, byl tam nějaký zase impuls, jako kdy to skončilo, mně se teda moc líbil ten termín, jako slušně řečeno vysouložit mozek z hlavy, jo. Mě to jednou totiž říkala moje neteř, jo, když jsem byla po druhém rozvodu, nebo před, no, už jsem jako byla rozejítá, ale ještě nerozvedená, a teď jsem si stěžovala, jo. Jak ty muže, jak je to složitý, jak nejsou ty praví muži v domnění, že já jsem ta pravá žena, jo. To bylo vtipný, jako si o sobě myslet. No a ona takhle dala ty ruce v bok, jo, a říká, mladá holka prostě, jo, a říká, já ti to řeknu, co potřebuješ, a řekla přesně tuhle hlášku, jo. A já, když jsem si to pak stěžovala na terapii, jo, svým terapeutovi, na nějakým prostě takový ty regresní, jo, a tak jsem říká, hele, představ si, co ona mi řekla, a on mi říkal, ona ti to řekla moc dobře, protože potřebuješ propojit tu energii pánve, že jo, to, aby to vystřelilo tou hlavou do toho vesmíru, aby se ti to konečně vyčistilo. To je ono, to je tahle hláška. A oni některé ty hlášky jsou teda opravdu nosní, jo. Přesně, přesně, ale já jsem to takhle jako vnímala a ke konci, jak jako už jako jsem asi měla pocit, já jsem spíš jako zjistila, že mi to jakoby nic nepřináší. Že já jsem to měla, já nevím, prostě takový robot, no. Takový, prostě něco se třeba stane nebo nestane. No a po těch 8 měsících, já jsem samozřejmě po té smrti manžela prostě řešila spoustu věcí a bydlela jsem v Ostravě, že jo, a pak jsem se odstěhovala do Prahy. Po té smrti jsem potřebovala všechno změnit, všechno. No tady mi je 43, jsem tady taky taková černá opět. Ach jo, no, takže jsem přestala a rozhodla jsem se jako to změnit všechno. Přestěhovala jsem se vlastně po tomhle období zatemnění mozku, to zní líp, vlastně do Prahy jsem se odstěhovala a potřebovala jsem změnit úplně všechno, ale úplně, no. A to se mi jakoby povedlo, no. To se mi povedlo. A pak jsem poznala dalšího chlapa. A příběh pokračuje. Tady ještě s těma tmavýma vlasama, tady teda už vypadáte jako hodně magicky. Tady to působí takovou tou magií až jako z těch minulých životů, jo, jak byly ty šamanky, takový ty temný šamanky, jo. Co jako jedním pohledem prostě všechno prokoukli a dokázali fakt čarovat. Jo, jako ve velkým teda, jo. Jak temně, teda tak světle, ale uměli všechny tyhle ty varianty. Tak tady to na mě takhle působí. Jo, takováhle prostě síla z toho. To je super, to je super. No, jako já, co se týká té intuice, já vlastně jako zpětně jsem si uvědomila, že i já jako dítě vlastně jsem se dostávala jakoby do situací, že jsem přesně věděla, že v ní nemám být, jo. A i co se týká jakoby rodičů nebo prostě něčeho. A já jsem jakoby to zavřela na spoustu, spoustu, spoustu let. Jsem vůbec nevěnovala pozornost tomu, co mi to říká, že mi něco říká a já to prostě zazdím, že jo. No a tady už jsem nastupovala období, že jsem se cítila docela mizerně a jakoby po těch událostech všech předešlých a že ty brďo, asi tady je něco špatně, asi bych se měla nad sebou zamyslet, protože zase jsem si našla chlapa a zase jsem dělala všechno pro něj. A pořád jsem nemyslela na sebe. Já jsem vlastně v žádném vztahu nemyslela na sebe, v žádném, proč, že? A tady už jako pomalilinko nastupuje taková ta cesta, že jsem se zamýšlela jako co se sebou, co s načatým životem, proč tu jsem, co tu mám dělat a tak dále, no. Takže to bylo dobré období. Takové dalo by se říct jako probouzející se období. A tady už začala nějaké to zkoumání a probouzení se i v rámci toho rozvoje jako duševního a duchovního. Ještě ne, ještě jsem si chvilku počkala. Tady byly takové jenom náznaky, jakože jsem začala přemýšlet přesně, proč tu jsem. A samozřejmě mi k tomu dopomohl ten partner, jakoby, co jsem měla toho posledního.
vlastního chování vůči mně. Je, tady jsem vás zamilovaná, ale to je úplně tam do toho, že to řeknu, než řeknete vy, že do toho partnerství, co jsem říkala, že jsem začala s dalším chlapem v těch tmavých vlasech předešlý, jsme se jakoby po 3 letech rozešli a já jsem vlastně po 3 letech z Prahy se přemístila zpátky na Moravu, protože mi umřel jakoby otec a nechtěla jsem mámu nechávat samotnou. A já jsem se jakoby s tím přítelem rozešla, no a potkala jsem jiného a tady se vypadala, jak jsem ho potkala. No a mně na tom přijde zase vtipný, jako, že opět zamilovaná, to je jasně, to svítí úplně ten obličej a ty oči, ale zase je tam ta ruda. Já to tak mám, jak jsem poslouchala ty vaše pořady, tak přesně jak říkáte, že buď tam je ten vztek, zlost a to, ale jak já jsem viděla ty fotky, tak já mám období černých vlasů a rezavých, černých, rezavých, černých, rezavých. A někdy se mi to vlní, někdy to mám rovné. A krátké. No. To bylo super, no, to bylo moc hezké, ale to je taky úžasný příběh, ale to jako tady nemusíme vykládat, ale jak říká moje úžasná, jako já, to není kamarádka, to je prostě rodina už, jo, ale fakt je skvělá, ona teda o mě ví taky spoustu věcí a já jsem jí vyprávěla tenhle příběh tady s tímhle dalším chlapem a ona mi říká: Hele, to nemůžeš nikomu říct, protože polovina ženských bude mít mokré kalhotky a polovina tomu neuvěří, že to je pravda. Jo. Jestli chcete něco klidně, tak já klidně budu ticho. No mě to teda ten popis jako toho zněl hodně zajímavě. Ale chápu, že všechno nemusí do éteru. Ne, tady nejde ani o to, že to nemusí, ale já jsem byla taková akční, že já jsem před x lety začala psát knihu a já jsem si ji prostě, jako vždycky jsem ji odložila, pak dopsala, odložila, že jo, a tak dále. Takže v té knize, jestli se mi ji povede někdy vydat, tak to tam všechno je To dopodrobna. se To se těším. těšíme. Jo, no, to bylo super. To bylo super. No a tady vlastně v tom období jakoby zamilovanosti, tak jsem byla vlastně 2 roky na Moravě. To jsem jakože by zachraňovala jakože mámu, že jak ten táta umřel a ona prostě na statku obrovském a tak dále, no ale po 2 letech jsem zjistila, že to nejde, že to prostě nejde. Já tam nemůžu sedět a bědovat na život, já chci prostě žít. Takže po 2 letech jsem se vrátila zpátky do Čech. Takže tak, no. Co tam máme dál? Máme tam ještě něco? Já Máme, řík, no, máme. to jsem jak Jouda, no. A no, tak to jsem zase zpátky v Praze, zase s tím svým, jakoby, s tím původním přítelem, jo, zase. A my jsme vlastně s tím posledním přítelem do toho vletěl ten s těma zrzavýma, vysmatýma, jo, jako teď ta fotka, co byla předtím, tak ten tam vletěl jenom na pár měsíců, protože jsme byli jakoby rozejítí s ním prvním, jinak ten vztah trval 9 let. No a tak to jsem byla jako zpátky v Praze a tady už jsem čuchla k tomu, že osobní rozvoj, musím se sebou něco začít dělat, protože buď skončím u chocholouška, a nebo prostě to nemá tady smysl být. Samozřejmě to přítel jako docela drsně dával najevo. No a tady jsem začala. Tady jsem začala už jako úplně natvrdo, to už jsem vlastně byla v běhu. Jako já myslím, že jsem začala někdy po tom 43. roce, 42, 43 jsem začala laškovat s tím, že musím se sebou něco udělat a pak nějak přišlo nějaké rozhodnutí a už jsem v tom jela jako natvrdo, no. Že už opravdu si vezmu život do svých rukou a že je to prostě všecko opravdu o mně. Že to není o tom, že on to udělal a on za to může, ale za to všecko můžu já. Takže dobrý, no. Tak tady už jsem na Co byl ten první impuls, třeba nějaká kniha nebo potkání se s nějakým terapeutem?
No, první impuls bylo to, že vlastně ten přítel poslední jednoho krásného dne přišel domů a nějak jsme se pohádali a ve dveřách zařval, jako že je konec. A šli jsme spolu na houby a tam jsme si to všechno vyříkali, jako co komu a úplně s takovou tou lehkostí, jo, že najednou víte, že je konec, tak můžete být pravdiví a můžete říkat, jak to cítíte. Takže jsme si na sebe řekli úplně všechno. A já jsem začala jako pátrat na internetu samozřejmě, že jo. Internet je v dnešní době tady tohle úplně boží, i když jako toho jsou miliony, taky nejsou všechny kvalitní, ale asi myslím, každý máme to, aby jsme si prošli i těma nekvalitníma věcma, že jo, aby jsme potom mohli zjistit, že jsou kvalitní, že jo. No takže já jsem hodně četla, a četla jsem úžasný článek na internetu a na konci toho článku bylo napsáno, jestli se teď aspoň trochu neusmíváte, napište mi. A já jsem seděla nad tím, fakt jsem jako čuměla, jako, fakt, ale teď jako se na to úplně hleděla. A já říkám, tak já ti napíšu, no. No a já jsem mu napsala ve zkratce, fakt, to bylo tři takové prostě odstavce v mailu, co jsem prožila za poslední roky a jak je to všechno špatně a jak jsem prostě úplně neschopná a prostě nic se mi nedaří a na co stáhnu, tam 100 roků tráva neroste, že jo, to byla oblíba mých rodičů, jako mi to říkali a tak. No a normálně jsem to poslala a jako fakt jsem nic nečekala. Prostě jsem to poslala a dobrý. A za 3 dny mi přišla odpověď. A já ji celou probrečela. Já jsem tam seděla a úplně, jako jo, a já, no ale fakt musíš se sebou začít něco dělat. Takže to byl úplně ten největší, perfektní, úplně úžasný impuls. A do dneska, já jsem tomu pánovi teda ještě asi 3x potom napsala během let, já vždycky jako děkovný mail, že mi odpověděl, a že mi to strašně pomohlo v tu dobu. Strašně. Klidně mluvte. No to je To jsou parádní parádní příběh, to je příběhy. krásný příběh, no. To je jako když se člověk potká s někým, kdo zareaguje takhle, že dá nějakou tu zpětnou vazbu a něco se tam probudí, ale je to tady, je to krásný i to, jako, že dal tu výzvu a že jste ji přijala, což ještě není záruka toho, že dostanete tu odpověď, ale když už přijde, tak je to opravdu jako obrovský impuls potom udělat nějakou tu změnu, že jo, ze sebou. Určitě. A jako samozřejmě potom jsem sahala špatně, pak jsem měla jako různé jako špatné volby, jako co se týká, jakoby, samozřejmě mě v prvé řadě zajímalo, jako jsem chápala, jako že začít u sebe, změnit věci, pochopit věci, srovnat se, to jsem jako všecko chápala, ale já jsem nevěděla jak, já jsem prostě potřebovala návod, já jsem prostě hledala návod. Jenomže ten návod vám nikdo nedá, že jo. Prostě tak jsem zkoušela různě, že jo, tak jsem párkrát naletěla. A jako samozřejmě paradoxně moje starší dcera mi kdysi jako historicky poslala odkaz a říká, hele, mami, koukni na to. Na to byl prostě kamarád a ten je úplně happy, zkus to. A já už jsem byla znechucená, protože to už bylo několik měsíců jako v běhu, že už jsem fakt byla znechucená z těch jako možností, jako terapii, já nevím, všeho možného. Měla jsem pocit, že mi nic nefunguje, že prostě fakt jako vždycky blbě. A ona mi poslala odkaz, já jsem na něho jako se podívala a říkám, no to je prostě sci-fi, jako prostě to nejdu do toho, vůbec neexistuje. No a ještě další rok trvalo, teď jsem se vrátila zpátky k tomu videu a opět jsem ho komplet celé prožvala. A přesně jsem věděla, že to mám udělat. Takže jsem se odhodlala, objednala jsem se na první terapii v životě. Ještě jsem ji 3x zrušila, protože neměla jsem odvahu. Ale až na potřetí jsem ji teda jako absolvovala a můžu říct, že to bylo tak úžasného něco, ale já jsem fakt měla fakt fyzicky se mně spadl takový balvan po té terapii nebo v rámci té terapie, ale opravdu fyzicky, já jsem úplně cítila úplně tu ohromnou úlevu.
jak to se mě normálně šouplo dolů. A po 4 hodinách já jsem to prožvala, já jsem odjížděla takové oči úplně hotová, jako jo, ale prostě stalo to za to. A už jsem v tom jako by zůstala a už jsem jela dál, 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 dál. Jo, trvá to už 8 let a jsem prostě šťastná. Prostě samozřejmě milionkrát jako by během těch 8 let jsem se cítila fakt jako mizerně, jako fakt jako na dně. A já jsem takový experimentátor, že jo, takže já jsem i byla jako třeba na holubním dýchání, strašně mě teda jako hrozně mě láká bufo, ale ještě jsem k němu nedospěla. Ale byla jsem třeba na kambu nebo takhle, jo, fakt jako super. Ale já jsem zase taková střela bláznivá, takže já to potřebuju pořád rozšiřovat. Adriana, co bylo teda to, prozraďte, co byla teda ta první terapie, která s vámi tak zacvičila, že vás vtáhla tady na to pole? No, terapie samozřejmě asi nechci jmenovat, protože nechci ovlivňovat to. Víte, každému je Jasně, určené to jasně. jeho, jo. Ano, ano. Ale samozřejmě to bylo ono to, že opravdu si řešíte ty bloky v tom dětství. Tak, jak se to dělá ve směs, jako v hodně terapiích, opravdu si šáhnu do toho dětství. Opravdu, samozřejmě se první řešil můj otec, že jo, protože jsem z něho měla strach, ble, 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 že. A já jsem neměla ani odvahu při té terapii třeba říct jako něco nesouhlasného vůči němu. A ona mi říká, no ale jako řekněte to, jestli to chcete, ať se to prostě jako začne jako pročišťovat, ať se vám nějak uleví, normálně mu to řekněte. A já, ne. Prostě normálně jsem měla strach z něho, i když on vlastně už nebyl ani, jo. Už vlastně nežil ani v té době. Ale já jsem prostě vůbec neměla to, takže já jsem měla práci sama se sebou vůbec jako to dokázat jako říct. Jo, takže to tak jako postupně, no takže všechno se řešilo jakoby v dětství. Já jsem kdysi jako strašně chtěla jít jako na regresi a takhle a pak jsem zjistila, že tohle moje cesta není třeba. Že já si to potřebuju řešit jakoby po svém, ne jako že jasně sama se sebou. Já vlastně dneska dělám i terapie, protože si myslím, že mám co předávat. A sama jsem si prošla prostě kurzem a dělala jsem si prostě tak, jak pracovat s lidma. Takže jako super všecko. Nedělám to jako hlavní činnost, to ne. To bych asi v tom, já potřebuju být v kontaktu jako s lidma jako i normálně. Jako, jo, jako, já jsem strašně totiž ukecaná. To nejde poznat, že jo. Jo, takže nebudu říkat, jaká metoda, ale je to přesně taková ta, že prostě úplně cítíte, že prostě to potřebujete. Prostě bez toho to prostě nemůžete být. Samozřejmě jsem se i párkrát nachytala. Ale nachytala jsem se dneska ze zpět, jako když se podívám zpětně, tak jsem i tohle potřebovala. Já jsem se dostala prostě k ženské, která mě ponižovala, která mě zhazovala. Úplně jsem se necítila vůbec dobře, jo? Ale dneska s odstupem času mi to strašně pomohlo. Jako neříkám, jako že běžte do toho, jako někdo, když někdo se takhle chová, není to dobře, je to špatně. Ale já si myslím, že jsem taková docela hodně odolná, já docela hodně vydržím, jo. Někoho by to odrovnalo. Někoho by to odrovnalo třeba na furt. Jo, takže fakt jako mám dobré i špatné zkušenosti, no. No, mně se moc líbilo, jak jste říkala, že jste našla na těch regresních. Já si myslím, že byste toho za tenhle život zažila tolik, že pořád je ještě pole, jako kde co v tomhle životě jako si pořešit. A že rozhodně není nutný jako tam líst, když už se nás to v podstatě jako netýká. Já mám pocit, že prostě do těch minulých životů je potřeba sáhnout, jako když ten život se fakt neodvíjí nějak příznivě. A když se to cyklí jako pořád a prošli jsme vším možným a opravdu jsme odvedli nějaký kus práce a ono se to nějak jako nelepší, tak možná potom je možný do toho sáhnout. Ale myslím si, že teď je zrovna ta doba, jak všechno se zrychluje. Jo, že už to není ani tak nutný, jo, že už dneska jde pustit všechno tak strašně rychle, když teda chceme, jo, když se v tom nechceme ještě jako patlat, tak že ty procesy můžou být jako nesmírně rychlé.
No, jinak rozumím tomu experimentování. Já jsem taky byla takový experimentátor, že mě lákaly ty změněné stavy vědomí. Jo? To bylo jako hodně silný. Ale musím říct, že já si dám ráno Wim Hofovo dýchání a mám takový změněný stav vědomí. Jo? Že to je podobné, jako kdybych šla na ayahuasku, nebo jako kdybyste šla na bufo. Jo? A když vás láká bufo, tak v podstatě je to jenom takový to zažít si smrt, což vy jste si vlastně zažila. Tak možná byste ušetřila nějakých pár tisíc, jako, protože by stačilo si vzpomenout na to, čím jste si prošla při té havárii, anebo i při v těch manželstvích, kdy vás třeba třískal ten manžel, tam to jsou taky velmi změněný stavy vědomí. Na jeden takový zážitek si taky pamatuju, a to bylo hodně změněný stav vědomí teda. Takže ono možná ani už to není potřeba, jo, procházet takovýhlema věcma, ale i to dýchání samo o sobě, jako když si ho dobře jako děláme, tak se můžeme dostat do neuvěřitelných stavů. Někdy to chce jako velkou opatrnost. Já podle Wima Hofa taky dýchám. Dýchám už asi 3/4 roku, takže vím, o čem mluvíte. Taky mě to úplně fascinovalo, jak jsem ho objevila před 3/4 rokem. Pak to začalo úplně ve velkém, že v rámci ještě otužování a takhle. Tak já teda jako dýchám, sice jako mohla bych si skočit do labe, jo, ale ještě jako je to pro mě taková jako, že lehká výzva, třeba dneska ne, ale ke konci roku letošního třeba do toho půjdu, labe mám kousek, že jo, tak si tam půjdu zhopsnout, že jo. Ale ne, jako, jo, třeba to takové, uvidíme, no, nějak to dopadne. Ale já jsem vlastně začala i před těma 8 rokama meditovat, teda vůbec jsem to neuměla, jo, ale prostě jsem se snažila házet do klidu, jako se uvnitřní, tak jak to radí, že a to, a mi to furt nešlo, a já říkám, jako, jak, jako. No a moje úžasná kamarádka mě říká, hele, víš co, když to neumíš, zavři si oči, buď v klidu někde, že jo, třeba před spaním a představ si strom. A teď, jak po něm lezeš po tom stromě, tak prostě odřezávej suché větve. A to je jeden problém a druhý problém a vždycky ho prostě uřeš a hoď ho na zem. A mně se to tak hrozně líbilo. Já jsem říkala, aha, tak to je super, takže já se budu věnovat tomu stromu, budu hledat ty suché větve, samozřejmě byl košatý, obrovský, a nebudu utíkat myšlenkama někam do pryč teda, jako, jo, a řešit si v hlavě to, co se událo zrovna, jo. A mi to fakt jako strašně pomohlo. Fakt strašně, jo. Třeba to někomu může pomoct taky, jo. No a já jako v rámci těch meditací taky jako se dostávám do takových různých, jako já mám tak nádherné zážitky. Úžasné, jo. Takže Wim Hof je taková jako doplněk, jo. Protože Wima Hofa si dávám ráno a meditaci večer. Takže já jsem pořád jakoby naspídovaná, já jsem fakt jak Duracellka, jako jo. Já prostě, jako, já to úplně miluju, jako. Za spoustu věcí jsem si přišla ještě vlastně v rámci osobního rozvoje, jsem se úplně zbláznila a já jsem vlastně během jednoho roku přečetla přes 100 knih, přes, já nevím kolik, asi 30 audio knih jsem si poslouchala. Já jsem prostě potřebovala odpovědi, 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 jo. A najednou až jako jsem opravdu přečetla, co se dalo, co mě samozřejmě oslovilo, jo, ne všechno. Tak od té doby prostě nepotřebuju číst. Jo, prostě nepotřebuju. Zatím se nedostal nic tak jako silného, že by mě to oslovilo, jo, tohle si přečti. Jako určitě věřím, že zase začnu číst, jo, ale fakt já jsem potřebovala hrozně číst, hrozně úplně, protože já jsem fakt potřebovala tolik jako odpovědí a nikdo mi je nedal, tak prostě musím. To je přesně tenhle ten postup, jako to důvěrně asi známe každý, kdo jsme tímhle prošel, že ta touha jako najít ty odpovědi, právě se vršejí ty knihy, že? A taky mám doma možná 10 minimálně knih, které jsem ještě ani neotevřela. A mám obavy, jestli vůbec někdy otevřu, jo? Ale je to zajímavé, že vždycky člověk slyší nějaký tip třeba od Duška nebo od Pěra Lacheze, a tak jako si to koupím, jenom do toho nahlídnu, zjistím, že to je těžký, odložím, jo. Ale vím, že to doma mám, takže když na to jako přijde, tak třeba na dovolených to miluju. Jo, když třeba se válím u moře, tak to čtení teda, nebo sedím u toho moře v té hospůdce s nohama nahoře u toho piva voroselýho, jo, a u toho se nejlíp čte duchovní literatura. Jo, to je super, to je super. Jo, a právě proto se mi líbí, že vlastně
tím, že jakoby neurčuje nebo neříkáme, nebo lidi neříkají, co přesně dělali, jako za metody nebo takhle, že vlastně ten člověk, když to třeba slyší, tak má opravdu tu možnost volby si vybrat, co s ním rezonuje, že jo. Tak jako s knížkama, Pierre Lachaise, se to úplně miluju, vlastně Jardu Duška taky to úplně, to jsem poslouchala fakt denně, jako jo, fakt, jako opravdu, a mají fakt strašně hezké, jako ty hosté, nebo vlastně Pierre Lachaise, ten to vysvětluje úplně úžasně. Jako hlavně co se týká vztahu, jako jo, to je úplně wow, jo. Jako jak, jako jaká strana hřiště, jak jako každý svojí, jo, prostě já jsem vždycky měla pocit, že musím stát vedle něho nalepená a všechno za něho vyřešit, jo, a mu pomoct vlastně, mu pomáhám, že, prostě mu pomáhám a teďkom najednou zjistíte, že pomáháte, pomáháte, pomáháte a když potřebujete vy, tak nic, prostě nic, pomož si sama. Jo, je to potom začarovaný kolečko, no. A ještě mě napadlo, jak se umíte už dostat do těch meditativních stavů, jo. Tak kdybyste si chtěla zkusit Bufo Alvarius, tak se podívejte večer na obrázek té žáby. To se dá vygooglit, je to nádherný obrázek. A oni dokonce mají jeden takový magický, co byl v tom dokumentu Bufo Alvarius. Nebo si pustí ten dokument, jo, to stačí. A zaměřit se potom prostě na obrázek té žáby, zavřete oči a při vaší síle jste tam hned. Jo, to máte pravdu. Mně se takhle zavolalo Kambo. Já vím, že to pro některé lidi, jako já jsem Kambo žábu, ta je vlastně jakoby na detox, ona je jakoby na zdraví a takhle. Ona to není psychodelikum. A já jsem před 3 lety, jakoby se o ní dozvěděla v rámci jako YouTubeka, že těch videí a tak dále. A já jsem zkoukla všechny videa prostě o žabě Kambo a já říkám, no já ji prostě potřebuju. Prostě úplně, já ji chci. No a samozřejmě tenkrát v té době se jezdilo kvůli tomu do Peru a tak, že? A tady to nešlo. No ale prostě vesmír mě fakt miluje. Za 3 roky kamarádka, ráno se zbudí, mám tam odkaz na žabu Kambo na ceremonii u nás v Praze. A já, no jde, už jsem byla. Super, prostě, super. Sice mě to potom vyplo jako trošku, jo, že ono jako, jak se něco, jako vlastně ta kambožába, ona uvolní něco v těle, jako by třeba nějaký blok, o kterém ani sama jako by nevím. A vlastně mi říkal, že je to výborné po traumatických zážitcích, že vlastně tam to tělo si to někde drží a o tom ani pořádně nevím, že jo, a že to je super na tohle. No, tak jsem šla, tak jsem si to hned na ty záda, jako na, teda na bedra, protože jako problémy jako s bedrama mám, jako docela, jako kvůli té páteři, že jo. No a mi to ohromně pomohlo. Mě to udělalo hrozně dobře. No ale jako trošku mě to vyplo, jako protože jak se to odblokovalo, tak mi do hlavy došlo spoustu věcí zase, jo. Takže takové, jako dobré, fakt super, jako super. Dneska je prostě svět netušených možností. Jo. Dneska prostě kdo chce, tak si skutečně tu svoji techniku a metodu určitě najde. Ale mám tady ještě jedno rezavé období. Tak jsem s Tak jsem ním. s ním. No, to je taková červená rezavá. To je loni. A to je zase jako spjaté s dobrým. No, já mám prostě tu rezavou s tím, když jsem šťastná, no. Prostě tak to je, jo. Vy víte, jak 100 lidí 100 chutí, takže já jsem přesně tenhle typ. Já jsem si vyřešila vlastně po asi 40 letech závislosti na partnerech. Já jsem si jako fakt to trvalo, jako opravdu to trvalo roky, závislost na partnerech. Peklo. Neskutečné. No a jak jsem prostě úplně pocítila svobodu, jakože prostě je to jenom o mně, je to hlavně o tom, jak já se cítím. A když se v té situaci prostě necítím dobře, tak to řeknu. Hezky, milé, ale jasně, prostě nechci to, tečka. No, takže to šlo prostě do červená, no. Ale to je uchvatný, jo? Že to jsou takový ty zlomový okamžiky, jo? Když to jde jako přes tu vášeň, jo? Všechno ven, i přes ty vlasy vlastně do toho kosmu, že jo? Ty kosy, jak se říká v té staroruštině kosy,
tak do toho kosmu to prostě jako jde, že jo, všechno. A přes to rudý vlákno se to tam dostane jako poměrně rychle, jo, že to vystřelí prostě z toho těla někam ven. Tak to je hezký, jako že máte vaše žhavý období, že je veselý a hravý, prostě je zlomový v podstatě. A je to ta vášeň, jo, tam je ta červenorezavá a to je skutečně o vášni, takže to klidně může být jako vášeň k životu, jo, nějaký prostě vášnivý probuzení do života. To určitě s tím souhlasím a opravdu je to fakt vášeň ze života a z toho, co všecko jsem pochopila a vyřešila, protože nejsem momentálně v partnerském vztahu, takže to není chlapem, jo? Je to mnou. Jo? Takže opravdu se chválím a děkuju si, jsem hrozně šikovná, jo? Že co jsem jako všecko jako zvládla a dokázala. A fakt, jako prostě samozřejmě ještě mě na řešení určitě přijdou věci, ale já si fakt jako dokážu vychutnávat už teď a nečekám až někdy. Já už jsem teď šťastná, já už si to teď užívám, jako. A já tak jako tu vášeň mám v sobě asi to mám, to je moje, to je prostě moje. Takže já buď z vášní prostě zuřím, anebo z vášní prostě si to užívám, já miluju prostě, to jsem já, no. No to je krásný, no. Něco teda teďko přišla ta symbolika, jakože když tam předtím byly ty červený hlavy, když jste byla zamilovaná do muže, tak tady by se dalo říct, že jste se zamilovala do sebe. To by tak jako sedlo. No ještě tomu trošku jako chybí, jo. Jako, ještě nejsem jako úplně happy, ale jo, je to jako já říkám, že to je na skvělé cestě, prostě opravdu, opravdu jsem si vědomá věcí, co se mi dějou, umím už jakoby ocenit, pochopit hned, jo? Že už mi to nedělá ani jakože s odstupem, ale já už přímo v té situaci přesně vím, co mi to jako říká, ukazuje, takže to je taková moje odměna, no. Jako až se, teda, až dojdu k tomu, že se budu milovat, no, ty brďo, to bude skvělé, to bude skvělé, prostě. To jsem teda zvědavá, co tam bude za barvu vlasů. Já, no, ne, radši, a možná to zůstane, tak nebo si nechám už svoje, třeba. Třeba. No, to jsem chtěla slyšet. No, tohle je, já mám prostě ráda, když mám ty vlasy upravené, takže já to teda jako pořád barvím, ale tohle je vyšísovaná barva, ale jako tam je škoda, že tam není vidět ten vrch, jako tak někde 10 cm odrůst, tam už jsou jakoby zpátky moje vlasy, samozřejmě jsou tam i šediny. Z prvních třech šedivých vlasů jsem úplně jako ne, to nemůžu, to neexistuje, tak jako se říká, že se to nesmí stříhat, tak já vždycky jsem to nějak prostě zaplácala něčím. A chodila jsem si barvit vlasy jenom kvůli těm svým třem šedivým vlasům. No největší sranda je, že já jsem teďkom zjistila, jako já nechodím často, já chodím třeba co 4 měsíce, co 5 měsíců se nabarvit, nebo teď chodí ke mně, tak, nebo, no nechodí, no to je jedno, ale já jsem zjistila, že nevím, jestli to mám potom kambu, že mi došlo spoustu věcí, já jsem prostě zjistila, že jsem zvedla vlasy, a šedivé tady, že najednou to nebyly jenom 3, ale že jako není to jako žádné prameny, nic, ale prostě v každém prostě, no, mám je tam, no. No, tak jsem to zase potřebovala prostě zakryt, no. Ne, že bych jako se za to styděla, to ne, ale prostě mi se to líbí, když to mám takové jednobarevné, hezké, no. To se mě tam napadá souvislost, jo, s tím životem. Že jak už ten život byl fakt hodně pestrobarevný, jo. Tak teď možná ta touha jako mít to pěkně uhlazený, jo, jednolitý, aby už toho nic jako nevykukovalo. Jo, tak je to taková ta snaha o to ten život opravdu jako učesat, jo, aby to bylo prostě všechno jako v cajku. Nicméně, když se tam ty stříbřiny teda derou jako do toho života, tak to je další téma asi, se kterým by bylo dobrý se na něj podívat a nějak se s ním pomazlit, teda s tímhle tématem. Určitě bych tam se podívala na to, jestli tam je ještě ta panika z těch šedivých vlasů a s čím to souvisí. Většinou je to ze stářím, že jo? To je takový to typický, jako budu šedivá, stará, nepotřebná, k ničemu. Jo? To je náš klasický ženský program. Takže tenhle, když se zpracuje, tak je to hned veselější a já bych znova teda tady chtěla zpropagovat skupinu Stříbro v lásky,
kde přibývají denně prostě spoustu žen a podporují se neuvěřitelným způsobem. To je jako velmi pozitivní skupina, kde spousta žen už přešla ke stříbrným vlasům a podporují ty, které jsou na té cestě. Tak to se mi jako moc líbí, protože za mě jako stříbrný vlas, když už teda tam je, tak je tam od toho, aby byl přijatý stejně jako všechno v tom našem životě. Netvrdím, že to jde lehce, někomu to jde jako lusknutím prstu, někdo prostě si oholí hlavu na ježka, aby to už měl, protože už toho má dost, že jo, těch barvicích pokusů a někdo k tomu musí postupně jako dozrát. Takže možná zase další veselý téma ke zpracování. To je super. Ale já jsem jako zjistila, že vůbec jako problém se stárnutím nemám, protože já mládnu, že? No jasně. Protože já vždycky jako jsem poslouchala jako kamarádky a to a všichni, no jako stárnem, nebo moje matka říká, no počkej, až ti bude 50, jako budeš mít zdravotní problémy a já říkám, ne, já prostě mládnu, já nebudu stárnout, jako proč, jako, no to je krásné, to je krásné. To je pěkné se na to podívat. Prostě fakt jako dobrý život, no. Já věřím, že budu pokračovat dál, teda ne už tak v těch extrémech, teda to ne, ale já věřím, že už to teď bude fakt jako hezky, nebo ono už to plyne teď, samozřejmě si to užívám, vychutnávám si to, jo, a fakt jako nepachtím se ani za chlapama, mně to je prostě úplně jedno. Já už jsem se jako srovnala s tím, že nebudu zasahovat do života a nechám ten život, ať mi přináší, co potřebuju. A prostě to je úplně úžasné. Úžasné, krásné. Super. A co je lepšího můžeme udělat, než nepřekážet životu, že? Mně se moc líbila hláška Adolfa Inemana, který vždycky říkal, já se ráno probudím a zeptám se, bože, s čím ti dneska můžu pomoct? To se mi moc líbilo, jo? Že my si většinou obracíme na ty vyšší síly a pomožte mi, jo? A co mám dělat. A on to vzal úplně jako v obráceně. Jo? Tak to se mi líbil, tenhle ten přístup. A přijde mi to takový odlehčenější, jo? Než všechny ty ostatní, co jsme si dřív jako drillovali do hlavy, jak se s tím jako má pracovat s těma modlitbama. Ale ještě bych teda chtěla tady k té pohlednici, že tady je nádherně právě vidět ten průběh toho bytí. A tahle ta závěrečná mi přijde jako úplně fantastická, jo? Jako takový ten největší to přiblížení k sobě, jo? Což vždycky považuji za velký krok, jako když se dostaneme takhle blízko a když už třeba ani s těma vlasama neděláme tolik těch experimentů, protože to skutečné přijetí je včetně teda toho, co mi na té hlavě teď aktuálně roste. A to si myslím, že je jako opravdu velký krok. V tom celém tom procesu. To je super, to se tak hezky poslouchá, jo, ale já si to říkám jako tak vzhledem tomu, že mládnu a ještě chci být taková jako hezky upravená a počkám si na toho svého frajera, který přijde, až přijde, tak to nechám klidně do přírodna, že jo. Ale už jsem slyšela hodně výmluv jako na to, proč ne stříbřiny, ale tuhle jsem ještě neslyšela. Tak máte další prostě. Jako, jo, ne, tak uvidíme. No. Prostě jo, jako určitě k tomu dospěju, ale kdy, to fakt nevím. No. Tak zase všechno má svůj čas. Jo? Nemá smysl to uspěchat, už jste si toho prošla dost, tak si užijte i tuhle tu fázi. Mně se třeba líbí na tom to, že když třeba i ten partner podporuje tu ženu v té přirozenosti, ale ne tím, že řekne, ježiš, už se zase barvíš, nebarvi se, ale naopak, jako, chceš se barvit, barvi se, budu tě mít taky rád, jako, i když si obarvíš hlavu a když budeš ti zůstat přirozená, budu milovat i tvoje stříbro, tak to mi přijde úplně fantastický, jo, když je tam potom takovýhle přístup. Dneska ráno jsem měla takový hezký zážitek, jsem se dneska měla plásky a takový hezký rituálek a stříkala jsem si je tím pivem, jo, si vždycky tak trošku jako, že zpevním účest s pivem a drahý stál za mnou a takhle mi čechral ty vlasy a říkal, ty normálně, ale ty fakt nejsou ty stříbrný skoro vidět, jako ze zhora, jo, že nejsou skoro vidět. A když je nadzve, tak říká, je, tady jsou. To se mi líbilo. To je úžasné, no, tak až někdy, jestli někde takový chlap existuje, tak se hlásím, jako prostě. Já potřebuju, ne, nepotřebuju, ale dneska už to beru jako, jo, bylo by to fajn, no, jako už, ale nechci říkat, že takový nejsou, ale jako ti, co jsou takový,
Tak jsou zadaní, že jo? No pozor, Takže pozor. ano. Nemusí to tak být, jo. Tohle s tímhle já jsem žila furt. Furt jsem mektala takovýhle věci, jako že ty jsou rozebraný, jo, takový ty vhodný muži nebo prostě už nikoho ani nechtějí, protože si vystačí sami se sebou, nebo vůbec neexistují. To byla taky moje představa, že takovýhle prostě neexistuje. Jo. No a pak se něco zlomilo, po nějakém dalším nevydařeném vztahu se něco zlomilo a místo toho, abych truchlila, teda, že jsem to zase jako nedala, tak najednou přišla obrovská radost, že to znovu budu prožívat. Jo. Že zase znova bude to první rande a první pusa a první vzhledí za ruku a jít na tu večeři a do kina, jo, a takový, jo, všechny tyhle ty krásné věci, tak jsem si to úplně jako otočila. A musím teda říct, jako, že i s tím barvením vlasů mi to přijde jako hodně mystický, že my vlastně, když si přebarvíme vlasy, tak máme úplně jiný vyzařování, jo, a tím pádem přitahujeme i jiný lidi. Je to takový, jako, že přebarvujeme život na něco jiného, než ve skutečnosti je, jako kdybychom ještě něco malinko tajili. Ale není to nic ve zlým, je to prostě takový běžný jako proces, který za sebou děláme. No a když už to tam jako není, tak vlastně už jako ještě třeba s nenalíčenou tou tváří, jako když umíme chodit prostě bez toho make-upu, bez těch barvených vlasů a bez umělejch nehtů a všech těchto těch krášlítek, tak pak mám teprve pocit té větší jako pravosti. A pak se může objevit i ten muž, který je takzvaně pravý, že jo. To byl ten vtip na tom Facebooku, jak my, že nechceme ty pravý muže a máme všechno umělý, jo. Tak to je potom jako těžký. Jo, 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 to máte pravdu, to máte pravdu. Já naštěstí teda, jako jo, líčím se, ale jako samozřejmě do obchodu i se smetím umím jít odlíčená, to mi jako fakt nevadí. Když jsem chodila běhat, teda jsem teď poslední rok teda nechodila, ale tak taky samozřejmě odlíčená. A vždycky chudák ten, co mě potkal, jako, protože prostě, já úplně vždycky rudá, jakože hotová. Ne, tohle, jako, tohle já neřeším. To je prostě, já vždycky říkám, jestli někdo má přijít, tak prostě já jsem se rozhodla před x lety, že budu mluvit pravdu, jo. To byla taky sranda, jako. No, jako, jo, ale pak jako jsem to vypilovala, jako, že jsem nebyla jako drsňačka, jako, že jsem hned někomu to vpalila, to vůbec ne. Ale opravdu si stojím za tím, že prostě mluvím pravdu, i když to třeba někdy není příjemné, ale prostě vždycky řeknu, jak se u toho cítím já a takhle a věřím tomu, že ten, kdo to přijme, tak ten bude ten správnej, no. A který unese tu moji energii, jako prostě, protože já jsem prostě durasel. Jo, prostě neřízená střela. No, ale to je zase u těch žen, to myslím, že Jana Rádová říkala takovou hezkou definici, že žena by měla být jako kočkovitá šelma, že jo, to se taky nedá ochočit. Jo, když si dáte kočku na řemínek, tak jak to vypadá? Jako, jo? Je šťastná, že s vámi jde na procházku? Asi moc ne. Jo? Asi bude chtít dělat jako svoje věci. A my, když si tohle jako ustojíme, že to jsme my, a že na tom není vůbec nic špatného, ale nezneužíváme zase tu ženskou energii, spíš ji používáme vhodně, tak to je úplně zase jiná káva. No? A je tam, hlavně si myslím, že tam je ten pocit toho bezpečí. Jo? Že když si stojím za svým, tak to ale neznamená, že se dostávám do sporu s tím partnerem. Jo, pokud to neřeknu nějak dvojsmyslně, jo, že tam za tím slovem, který, nebo za tou větou, kterou řeknu, už není nic. Prostě je to jenom čistá informace, tak pak to skutečně funguje a ty muži se taky cítí bezpečný, protože já se jim teda nedivím, že jsou z nás úplně hotoví, protože ono nám rozumět není jako nic jednoduchého. To máte pravdu, jako to je super. Ale jako samozřejmě jsem si i uvědomila jako v rámci teda práce na sobě, jak jsem byla neskutečný manipulátor. Neskutečný, protože, ale jako já jsem to nedělala, jako že bych chtěla ubližovat, ale já jsem zachraňovala svoji prdelku. Ale jako někdy brutálním způsobem, no. Jako, ale dneska už to vím, že jo, ale tenkrát prostě jsem fakt měla jakoby pocit, že jsem zahnána do kouta a potřebuju se bránit, že jo. Jo, takže jo, ale je to super zase, když jako člověk si to uvědomí, přijde na spoustu věcí, že není potřeba prostě hrát divadlo, komedii, že když se s někým seznamujete, tak neřeknete jako ahoj, to jsem já, ne? Ahoj! Jako to prostě, a už je to někdo jiný, jako jo. Už to prostě nejsem já, že jo. Jo, a teď najednou on čeká, jako že
v tom pojedu pořád a já po 5 minutách se shodím do svého hlasu a prostě, no a teď kolik lidí čumí, jako je to, jako co to bylo, jo. Jo, je to super prostě. No, rozhodně No, je rozhodně. lepší být pravdivá od samého začátku a udržet si prostě to svoje, jako tu osobitost, osobnost, nazvěme si to každý, jak chceme, ale fakt být v té pravdě jako sám k sobě, to je jako nesmírně důležitý. A my ženy, že bychom si teda měli sakra uvědomovat, co cítíme, co nám ta intuice našeptává. Protože to je, někdy hodíme do kouta a řekneme si, to je dobrý, to je jako, to dáme, jo? A pak se zjistí, že to teda fakt jako nedáme, že ta intuice šeptala velmi správně a my ji jenom občas neposloucháme. Přesně, přesně tak, s tím souhlasím. Není co k tomu dodat. Tak Adriano, máte pocit, že jsme vyčerpali témata, že bychom mohli tak jako to kulantně zaobalit k závěru? Jo, určitě, určitě. Myslím, že jsme toho řekli až moc. Ne, je to úplně perfektní. Tak já vám v tom případě moc poděkuji za sdílení, bylo to super, byla to dobrá jízda teda. Ať se vám kniha velmi dobře píše a budeme se teda těšit, že spatří co nejrychleji světlo světa. No, bylo by to úžasné. Uvidíme. Já věřím tomu, že prostě ze všechny síly, co k tomu je potřeba, se dají dokupy a pomůžou mi s tím. No. Tak super. Tak Já se moc mějte krát, krásně. vy taky, já moc krát děkuji za pozvání, bylo to úžasné, užila jsem si to a doufám, že si to teda posluchači a diváci užijou stejně. No. Jsem si tím Děkuji. jistá. Super, super. Tak díky moc, naschle. Naschledanou.